automaticky po sepnutí ve vodě začne problikávat. Dobrej. Zdravím Kubáka. Ahoj. Ahoj, ahoj. Nejvíc. Konopný květ pošáků. Doufám, že nás cestou nebudou stavět policajti. Známe. Jo, dovezli to i s jížalama. Posetá louka. Tak jsem tady konečně objevil zaneprázdněného Míru a ten nám ukáže do vesmíru díru. Ne, ukážeš nám nějaký novinky. Ukážu vám to nejlepší použití konopí. To nejlepší použití konopí. Tak hele, dostali jsme povolení vlíst na loď. Takže lednička, máš tam nějaký pivko nebo co? Zatím ne. Jaký dodatečný info k tomu? Kde to má záchod? Záchod to má na břehu. Krásný prut. Od Wolfu věci se mě líbí moc. Čau rybářky, Petru zdar, zdraví vás Kubák. Přátelé, vyrážíme na přehlídku rybářského fetiše na For Fishing 2023. A jedeme s kamarádama, podíváme se dozady. Šup, hele, Zamlik, Mates a Tomáš. Takže je první den výstavy. Vzali jsme to takhle pěkně ze začátku. Krása už krájí Nutrigo, Nikl už chystá nějakou novinku určitě. Baťušky. Nikl už chystá baťušky pro nakupující a my se jdeme podívat. Jinak, na výstavě bude stánek Flakarp. Myslím si, že poprvé teďka. Tam se určitě mrknem. Bude tam stánek Deeper. Bude tam nějaký nový oblečení. Bude tam velký stánek Vodneše. Na to se těším. Samozřejmě gigastánek Mivardy. A spousta dalších, tak pojďte s náma. Teletubbies jedou na výlet, Teletubbies jedou na výlet. Vole. Tady kunoj sebrali papíry u tohohle mostu, že jo? Není kde chytá. Už se blížíme do našeho hlavního města. Do velkoměsta, nebo holu. Jsme tady, voláme další členy skupiny. Těšíš se? Jo, moc. Moc, víš? Protlačili jsme se tady za mnou tím trichtýřem. Jo, tak my tady ve vstupní hale zrovna u jídelny. Dobrý, no. Tak co, něco s pápnem? Tamhle sedí Karel. Karel je tady. Dár. Ahoj. Čus. Vole, ty jsi tam balený, jak... No, čau, Karle. Ahoj, Karel, ahoj, Jo, kluci a holky, první návštěvu záchodu jsem přežil. Dělat fotku. Jo, určitě. Ty jsi nevzal selfie teď. Máme selfie ruku. Chceš soku svobody? Tak pojďme k sobě. On má malý display. Všichni se pěkně vyfotíme. A pojď teď, jsi na té fotce? Jo. Ale cipe se ti trošku Tomáš už je nedočkavej.
Tak jdem tam, jdem se tam podívat. Jdem za ním to. Podívej, hele. Karel Nikl hnedka u vchodu. No vidíte, můžeme si tam jít pro batůžek. Carb, nejdřív to pěkně projdem. A Nutrigo. Chtěl bys kuličku ochutnat? To jsou ty, ne? Jo, to jsou ty, hele, podívej. Hnedka u vchodu, hoši. Kdo bude ochutnávat? Jo. No, jinak tohle je taká pražská hala, pravděpodobně. Podívejte, flakkarp je tady, super, tam se pak stavíme. Tak co, kam chcem nebo nechcem, nebo jak, kam pokračujeme? Hoši, ale tentokrát tady není taková fronta u pana Krásy. No dobré. Tak to projdeme a pak tak nějak pozastavíme. Jo, dobré. Migbite, vidím Migbite. Jinak, tohleto video je pro rybáře, který se sem třeba nedostanou. Nebo pro rybáře, který se rozmýšlej, jestli sem po víkendu pojedou. Já doufám, že tohleto video vydám ještě v pátek. OK, Fénix tady má stánek, tam se taky podíváme. Tady stánek Karla Nikla. Tak co, dneska tady neuslyším, doufám, žádný řev. Že sem píču se něco podobného, hele. Jo. Migbites, OK. Co tě zaujalo, Tomiku? Sleva. Co to je? Kobry? Kobra karpras? No, to je plastový. To jsou plastový kobry. OK. Nemáš kobru ještě, nebo co? No. Hele, ty máš hnedka naproti za... Jsi další, jsi další kobry. Ne, mám kobru dobrou. Kobra je dobrá, ale podívej. Dívej. Plastová rourka za 250 korun, dobrá cena, jako. Je to lehký? Je to ten lehký plast? Jo, je lehoučka. Už je to do ruky. Musíš si to ale provrtat. A je to lehký, je to lehoučký. Je lehoučka. Jo? Můžeš na to i... Ne, nemá to díru, takže si to musíš provrtat, aby ti vytekla voda. Jo, to je pravda. Ale tyjo, za 200 pade pecka. To zase jako, zase dobrý, ne? Co myslíš? To je dobrá cenovka. Jo, tady se teďka ve slevách na kobry předhání. Hele, jedny kobry tady, druhý kobry hnedka tamhle v košíku. Káj Nikla, betonový olůvka. Tam nevejde. Hele, betonový, to jsou ty ekosinkers, yes. A to bys chtěl? Kolik má betonu, ne? 400 gramový betonový. Zajímalo by mě, kolik to stojí docela. Co ty bys... Kolik váží takovýhle? 200? Podle mě to je 20. To není 200 ani náhodou. Je to těžké. Jsi se zbláznil. To je 20? No. To je 20 gramů takhle veliký? No. No prosím tě, ukaž to. Ne. Ty vole, to je nějaký lehký. Ty vole, říkám, že to je 20. Ty vole, tak to, 200, to 100 gramový olůvko bude obrovský. Ale tadyhle podívej, ale koukej, dělej už i na těstíčku. Ne, tak to má asi 200. Na obalování. No ale dobrý na tom je, ne, tohle ty jsi zalíval. Asi to má 200, člověče. Ne, 120, už to vidím. Tady je jednička předtím ještě. 120 gramů. 120 gramů, už to vidím, tady je jednička ještě. OK. Co to je za tohleto za stánek tady? Tohleto? Hele, to je dobrý, to je smotávač na vlasec. To dáš na vrtačku, tamhle. Tady to máš na vrtačce. To je dobrý, no. Starý vlasec s tím vymotáváš cívky. No, to je vytištěný na 3D tiskárně. Dobrý nápad. Ale poslouchej, to můžeš udělat. Jenom koukáme, díky. Jaký jsou ceny? Kolik to stojí? Tome, ještě nemáme ty.
Jo, tady je všechno v přípravách, jsme tady první den, teď to otevřeli, přátelé. My se ještě stavíme tady. Ale jako 3D tiskárna, dobrý nápad, viď, Karle? Jo, jo. Ale co to je tohleto? Ale tohleto, jak znám český rybáře, tak si udělej podobný a berou si starou cívku. No jasně, se šroubem, no. To víš, že to jde. Říkal chlapí, že všechny ty betůvka jsou magnetický. Že to pak pozbíráš magnetem, když ti odpadne a víš plus minus, kde zavážíš, tak se pak dají najít. No, pecka. V tom je magnet, jo. Je to magnetický. To říkal, jo. Kovej prach v tom je. Kovej prach bude a nové magnetem si to pak můžeš vyvolit. Jo, je to dobré. Tak co, pokračujeme někam dál? Koukám na to kontrol na doklady. Ale ještě furt nikdo neudělal doklady, abys tam dal i tu knížku. No. Hele, chytil, tam jsme byli minule, Moraváci. Ty mají teďka taky nový boilies. Víceméně všichni by tady měli být s nějakýma novinkama. Starbites. Vidíte někde veliký žlutý stánek? Čeho? Mivardy. Mivardy je v jiný hale. V jiný hale? Ano. Tam bude Ineš. Ano, tam je Ineš. Hele, Wolf, tak to je dobrý, člověče. Wolf, to se mně líbí, to mají krásný pruty, Joši. Krásný pruty. Od Wolfu věci se mně líbí moc. Jo, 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 ale to jsou, jako za tu cenu, to jsou krásně vybavený pruty. A většina z nich má hliníkový sedlo. Já nevím teďka, jestli to je hliníkový sedlo od té americké firmy, ale ty sedla jsou hliníkový a to jsou opravdu, jsou to krásný pruty. Tahle ta značka by měla být syna zakladatele Foxu. A opravdu ty pruty jsou krásný, dobrý materiál. Je to Alps. Jsou to sedla Alps na tom, jasně. Jo, takže americký sedla Alps. Co na tady těch putech je to super a za mě jako za tuto cenovou kategorii jako... Přesně, v té ceně to jsou skvěle vybavený pruty, očka na tom jsou parádní. A tady na těch nových modelech vlastně ty očka tomu dodávají jako za mě fakt super jako úroveň. Parádní pruty, jo, super. Pak tady mají spombiky ještě, to už jsme taky viděli. Hele, jdem se podívat tady do stánku, tady mají krásné věci. Jdem se podívat na ty hrazdy. Ty hrazdy vypadají dobře. Tyhle ty rakety, ty už známe. Tady nějaký lampičky, svítítka. Ale tohle vypadá velmi dobře. Jo. Karbonový stojánek. Tady nemají tady cenovky. To je škoda, co? Pěkný, pěkný, podívej. Neres Carbon, Karle. To je... jsou ty stejany na to tlaňovské chytání. No, pěkný, no. Moc hezký. Jo, mají to hezky vyrobený. Takže to je stánek Wolf. Určitě se tady ještě se sem půjdem podívat. Koukám, že tady má Wolf nějaký powerbanky. Solární powerbanky. Pípáky. Nějaký pípáky, čověče. Je to hodně podobný Foxu. 4200, 4199. Jsou místa, ale víš, co? Pěkný pípák. Co tady má ještě pěknýho? Svítící čepice. Tomáš, ten už nám někam zmizel, ten je... Tomáš, ten je jak porčenej, ten už někde lítá v davu prostě. Jo, a tadyhle je lampička proti komáru. To by si musel mít na hlavě. No, protikomárová lampa. Ale není drahá. Grily.
Mně nepřijde, že by to bylo drahý. Za 5 kilo i s poudrem. Do toho vlítne komár a spálí ho to. Já vím. Se smaží. Za 5 kilo? No. To není zase tak drahý. Teď jsem to říkal. Už se o tom čtvrt, dobrou čtvrt hodinu bavíme, plho. Jo, ty vole, že bych si odsaď odvesl lampičku proti komáru. Abych ti řekl pravdu, já teď jsem to chtěl, že jsme to vzal zuby. To není špatný nápad. V létě do bivaku si myslím. V létě do bivaku. A to můžeš mít i bez bivaku. I bez bivaku. To zase zabiješ, jak jsem víc komáru. Tankery. Hele, lodičky. Pořádný lodičky, ty jo. To je velká lodička tohle. Velká loďka. Za velkou cenu. 42 páců. No jo, za 5 000. No. Ty vole, tam je nějaká levná, člověče. No tak nevím, jestli má GPS. No to nemá nic. Lodičky, hafo lodiček, Boatman.cz, ty vole, už je tady toho, je tady toho mrtě. Tam není máš, jak si vidíte. Jo, jo, jo. Ona je úplně stejná, jenom karbon barva. Úplně stejné jsou jinak. Ale teďka si tam vyznamená. Lodičky. Energofish. Energofish je feeder. Hej, oni mají i kaprafinu. Energofish. Jo, jo, jo. To jsou Maďaři, ne? Energofish, ano. Maďarský stánek. Třeba kvůli dovolání. Jo, vidíme, vidíme. Co tady máme dál? Bad Carbs. To neznám. Ale je tady dost firm, který člověk je. Jo, jsou tady nové firmy. Co tady máme? Asi to udělali jim za dobrou cenu. Team Tactics. Asi to potřebovali tady naplnit. Boilies, boilies, boilies. Hele, hele. Máš nějaký postřeh tady? Zdravím, Pavli. Dobrej. Zdravím, Kubáka. Ahoj. Ahoj, ahoj. Co tady máš pěknýho? Říkej, co tady máte pěknýho? My jsme kluci od Karlových Varů, přímo jako z Chodova, jsme malovýrobce, žádný velký brand, všechno si děláme sami, většinu koulí, co děláme, tak je to fakt jako kvalita, žádná omaštěná mouka a bez ničeho, takže hodně rybího proteinu. Máme různý boostry, pasty, popky. Boostry máme jakože, každý to jenom obarví. Normálně to dostání nahoře. A my tam máme i přímo jakoby... Semínka. Všechno možný, takže... Ježiš, to je... Děkuju. Už to cítím. Jo, dobré. Protože máme dost jako zájemců, že nám říkali, že nemáme nic jako na feedra. Že my jako jsme jeli tu kapražinu, tak jsme teď začali dělat ty menší popky. Jakoby desítky. Petka. A máme samozřejmě krmítkový směsi. Super. To jsou boostry normálně na probustrování koulí, nebo já to leju občas i do krmítkovky. Ne, tohle to vlastně, s těma semínkama. To je kryl, no. Kryl to byl? Takže výrobce bojilí s od Karlových Varů. Zároveň máme červený ovoce, tam máme kusy ovoce v tom. Jo. Trošku jinak to jedeme. Kryl. A v cenový relaci. Cenový relaci, všechno je tady. Jo, už to vidím, pardon. Popolovací těsta jsou za 139 masový, za 129 ovocný. Boostry máme za 179 masový a za 159 korun sladký. A na všechno máme 15% slevu, to je dneska. Ale ukaž, já tadyhle proběhnu, ale proběhnu ke koulím, kuličky. Brusinka, kryl, moruše, patentka. Ty vole, konopnej květ, hoši. Konopnej květ, ty vole, to vidím poprvý, vole. Že si vzít tady vzoreček. Určitě, vem, jo, nemáš papírek? Ty vole. Konopnej květ a červený ovoce u nás je takový jako nejvíc prodávaný. Nejvíc. Konopnej květ to máme pošáku, vole. Tady východu na západ. Můžu si to vzít? To jo, ale děkuju. Ty vole, konopnej květ. Tak to jo, to je dobrý, hele, to je dobrý. Konopnej květ. Je to testovaný jak na řekách, tak i...
Dám si tady konopný květ do mošny. Doufám, že nás cestou nebudou stavět policajti. Taky. Vezmu si taky. Ty vole, konopný květ do mošní. Jako, kdo jsem jako prospal, a měl jsem nálepku, tři ryby, takže jako... Nálepku. Skvělý. Konoplej květ. Ale kluci, co chytají třeba z jižních Čech, takže koní moruše. Chytají jako, jak se jmenuje tam ty řeky, květ. Lužnice. No, jo, jo. Žárka. Takže tam já chytám zkoušení. Ty vole. Ještě si nám nestalo... Akvárko s řasokoulema, ty vole. Když to nebere akvárko. Tady máme, hele, stick mixy. Počkej. Pořádně se podíváme. Stick mix. Krmítkovka. A tady máme ještě speciální věc, jsou stick mixy. Když si člověk dělá do PVAček přímo jakoby směsi, že si nadrtí koule a tak dále, tak my už to máme přímo připravený. Zalije se to boostrem, trošku se to smíchá, dá se to do PVA sáčku. A frčí to. Máme tam takovou aktivní složku, že to i bublá, takže to vláklo rybky. Tady to jsme akorát ten Red Flag jsme i přihlásili, tak myslím ti, že to bude PVA směs. Ano, přesně tak. Jo. A krmítkov je to takový základ. Na feedra dá se to použít taky. Máme pak tady ještě takový menší využití, to jsou šoty. Šoty? Ano, šoty, protože nechce třeba člověk, když jde jako na lehkou výpravu a nechce si dát prostě velký nějaký boostry, melasy a tak dále, tak jedna ta ampulka je na jedno kilo směsi. Na oživení se vás utratím peněz. A to ani nedělám. Děláme to trošku jinak, no. Šoty, ano. Takže prostě když na vycházku víš, že tam budeš mít 2 hodiny, že tam vyhážíš třeba 2 kg krmení, tak si vezmeš 2 šoty. Jasný. Takový stýká... posilovač jako. Ano, přesně jo. Tak, takový posilovač. Aby si prostě nebral všechno na lehkou vycházku. To nejde do mínávání. Co prostě nemůžete? Ten distor, že jo? Určitě ne, ale takhle fakt jenom stačí jeden. Stačí jeden a jede to. A tady máme i namíchaný ukošlý. My jsme tady právě připravovali jakoby, ten stick mix do toho PVAčka a v tom je, to je červený ovoce, to je Red Flag a v tom máme i tady ten vlastně jeden booster, jsme do toho dali, jestli můžeš čuchnout. Ochutnej to, vole. To voní parádně, čuchni si. To voní, tyjo. Takový tutti frutti jako. No, je to ovoce. A jinak koule prostě děláme jenom 20, protože chceš větší, tak se na to dej prostě. Jenom 20, jo? Jenom 20. Máme jako omezenou výrobu, nejsme fakt výrobce. Máme jednu matrici, která to jede a popky se dokonce malinký se dělají na malých rollbarech. Takže nic úplně, protože nejsme jako nekdo a tak dále. Jo, dobré, už. Pěkný. Dobrý. Takže jsme rádi, že jste se zastavili a kdybyste chtěli, jak budeme na Tactics Shopu jsme. Teď děláme i nový e-shop, protože teď je to postavený na Vixu a moc to jako nepůjde, takže teď se dělá i nový e-shop, kde bude rozdělený i pro velkou obchod, malou obchod, nějaký bandlový prodej, kde když si člověk bude chtít třeba vyberat na pražinu, tak si tam nakombinuje různě ten sortiment a udělá mu to i lepší cenu, že to nebude jenom nakupuj každý zvlášť a tak dále. Tak dobré. Děkuji. Jdeme dál. Budeme na kanálu. No. Uvidíš. Díky, ale. Dobré, ahoj, díky. Ahoj, máš konopný květ, Karle? Ano. Jo. No. A máš papírek? Jaký papírek? No tak do čeho to ubalíme? Máš papírek. Taky vzal, už jsem. A to není na kouření, to žužláš puses. Bad carbs. Je tady spousta jako asi koulařů, který nezná. A Tomáš ten zmizel. Myslíš prostě. Koulařů jako výrobců. No. Hele, Tomáš je totiž chytla jako ta nákupní mánie. Říkal, jo? Že nebude moc. No, kde To on říká vždycky. Ale já jsem se ho ptal a on říkal, nejdu pro nic konkrétní. Jenom co uvidím, co se mi bude líbit. To je nějaký hadříky. Hele, nepojem radši půjdem prostředkem. Půjdem středem. Tady se procpem. Decathlon, Kaplan. Podívej, hele. Na Dekáč bych se podíval. Tady máme delfín, delfín mě zas tak až jako neba. No, proutky nějaký, dekáč, ty vole. Já vůbec nevím, jestli tu karbonovou kobru, která tady byla na
asi před třema rukama, jestli to začne prodávat. Podívej, ty vole, Decathlon, karbonovej podběrák, hele, sleduj. A má karbonovej i tenhle ten kříž. Ale tak ty máš tam domluvenou kobylu. Mám tam jít prej. Člun, čluny. Mají karbonovou kobylu, hele. Ukaž toho. A už se to prodává na obchodech? Jo, prodává se to i na obchodech, měli bychom mít i tady jednu na prodej, ale nevím teďka, jestli nám funguje karta. Dobré, no, dobré, to by... nevadí. My se chceme mrknout jenom. Kolik to stojí? Teďka na 15. 15 stovek. Má to neoprenový obal v ceně plnění ze spodu. Plnění ze spodu, to je dobrý. No, co z tohleto, no. Jo. Mám, že si myslím, že po čase sice jenom... To není úplně guma, to je to i s plastem. Tohle to nemám zkoušený. Takže si myslím, že se možná po čase bude vlamovat. Já mám zkoušený, ale pokud se nám to stane jako do dvou let, tak si to bude spíš lepší. Dobré. A jedna je tady na prodej, ukaž, hele. Karbonová kobra z Decathlonu. Uši, podívej. Rockwork, neznám. Dobré, děkujeme. Jako teď, dokud tady budou dvě, tak jednu můžeme prodat, tak buď teď za těma se hotovosti a pak i kartu. Co tady má kapela ještě? Podívej, nějaký bobiny. Oši. Ten tvar je jiný než byl, ne? Mám dojem, že... Ale já vlezu do stánku a podívám se, co tady mají vevnitř. Dívej, na člun jsem se chtěl podívat. Byli z minulosti s ním byly nějaký problémy, někdo točil video, že se ten člun prej rozlepuje. Že ty spoje... Vypadá to jako Raptor. Vypadá to jako Raptor, hele, můžeš si tam pověsit taštičku, dobrý, zrcadlo nízký teda. Ale člun je dobrý. Jo, pekáč, kolik to stojí? 17 tisíc. Jo, tak jako tý ceně to asi odpovídá, je to hodně podobný Raptoru. Vidím, že tady je i... Tyjo, já nevím, počkej, velikost. 230. Jenom jsem říkal, že to zrcadlo je docela nízký. Ale... Já bych si nemusel kupovat motor s dlouhým krkem. Jako to lepení je takový jako zvláštní, no. Ale... Jako... Čurno. Vypadá jak když už má za sebou. Máš to lepený a ještě šroubovaný. Vypadá jako když už má něco za sebou. No, ale tady bych řekl, že v tomhle tomu tam po čase to se dostane voda. Bude to hnít. Počkej, nebude to hnít, je plast. Není dřevo. No, nebo to je poplastovaný dřevo. Nevím. No, nevím. Ale to je hele, důležitá věc, jo. Je podlepenej touhle černou tlustou gumou. Podívám se ještě zepředu. Jako tyjo, 230 za 17 tisíc, to je dobrá cena. Předek má taky. Předek má taky podlepený. Přesně ty kraje. Jo. To je dobrý, hele. A prostředek taky, vypadá to, že to má nafukovací kýl. A zas 230 za 17 táců, to je dobrá cena. No jinak tady je nějaký takový denní domek. Nějaký koule už asi všichni známe, futrály na pruty, jo, to už. Tady má jenom proužek podlepený. No, ale z boku má ten předek. Já vím, ale ten proužek je... To je na kůl. No já vím, ale chce to celou tu podlepení. Jo. Hele, brolíčko, Decathlon brolíčko. Tak co, pokračujeme dál? Jo. Malej titán. Tam máš gazebo. Jo, z Decathlonu. Ty tam, ale ten podběrák, ten se mě líbí, podívej. Karbon. I s karbonovým křížem.
karbonový ramena. Já si chci koupit podpěrák, ale ne, ten je ten trouhelníkový tvar, ale... Hrozně blbě se to z toho vyndává. Blbě se to z toho vyndává. No to je jako hezký, jako, ale hrozně blbě se to vyndává a zase pak zpátky vrací. Jo. No dobře, no. Tak jdem dál. Tyhle těch lidí, na to, že to je první den, je tady docela dost lidí. Doleva a projít to do těch bočních hál. Jo, jo, může. A nebo jestli chceš jít ještě tady po tom kraji toho obejít. Já bych šel do další haly asi. Nešli. Tak pojď tam. Projdeme tomu už jenom krajem. Můžem třeba, kamkoliv. Třeba se nám poštěstí potkat i toho Tomáš. Třeba potkáme někde Tomáš. Ale tady máš... Hele, single player. Taky tady je... Peters. To je ta loď? No. Jo. To se fakt musíš, jako než se vypravíš, tak se jít naučit vyvazit. No já si myslím. Hele, delfín. Delfín uší, dobře. Přemluvili jste mě, podíváme se na delfín, mají nový vzor. Tohle to mám například. Nový vzor? Ale tohle to jsem si koupil například, až to, co jsem si koupil s těma průhlednýma, dáme to. Hele, nový vzor. Nová látka. Od delfinů. Ale futrály na pípáky, čekuj. S taštičkou na bobinu. Moskytiérový klobouk. To mi přijde. Ten batok si zkoušel. Ne, tak mi to se věší. Jo. Je to zprůhledný výkem, máš tam dvě malý... Na PVAčka, nebo na nějaký no, krabičky. Ale hlavně je to zprůhledný, že víš, co tam vevnitř je. Jo. Jo, jako stánek delfinů. Dík. Přátelé, neukážu vám asi každý produkt, ale budeme se snažit vytáhnout takový ty největší novinky a to, co uvidíme, že jsme ještě neviděli. Abych vám to ukázal. Hele, delfín. Delfín má ještě nový bivaky. Abych na to nezapomněl v takovémhle kamu. No a přátelé. Já se jdu fotit. Pojďme, hele. Teďka tady od delfinů. To projdeme těma bokama. Abyste viděli, co tady všechno je. Ta loď je jako pecka. To se mně líbí. Nautik. Tohle to se mně líbí. No. Orlík z lodě, moc pěkný. Teď po nějakém ono to utáhne, ale trošku díl to trvá. Ale... Pěkný, ne? Jo, ale tohle už by byla pěkná lodička. Už to bude mít možná i solární panely. Jo, solárek. Soláry na střeše, jo, je. Tak ale, dostali jsme povolení vlíst na loď. Takže... Lednička, máš tam nějaký pivko nebo co? Zatím ne. Podívej na to, hele. Podívej, ty vole, postel, pecka. Lednice. Vole, jak se to odvírá tohleto. To je normální lednice, normálně prostě takovouhle jsem ještě nedávno měl v bytě. Ty vole, ošité mrazák, vole, mrazák na nanuky. Piva žádný.
kompiuter, hele, tady to má nějaký, tohle je k soláru. Tohle to jsou nějaký elektronika, rozvody, pecka, hele. Super loďka. Ten průles na nás objemnější je docela malý, ale pohoda. Vole, tady je místa, ty vole, tady je místa. Dobrý, pecka. Dobrá loďka, co myslíte? Pěkný. A hele, solár na střeše. Se bych si dokázal představit nějaký týden na tom. Nějaký vejlet, víš? Nějaký dodatečný info k tomu. No, kde to má záchod? Záchod to má na břehu. Jo, dobrý je to, dobrý je to. Jaký jsou k tomu motory, co když půjčujete? Když půjčujeme, tak pětka. Aby to bylo být dobrý, a taky, aby lidi, moc nedivočili. No, ale tak jsme tady na lodi a jsme tady na lodi na prohlídce a Tomáš přišel tady, ukáž, co jsi dones. Tomáš se objevil a já bych jenom dodal, že tady jsme 15 minut zatím. Jsme tady asi 15 tak to jsme minut. Tady už díl, teda. A ty z první kam vběhnul je Nikl a Karpra stánek, jo. A co jsi koupil? Počkej, já slezu z té lodě, skvělý. Hele, orlikzlodě.cz, mrkněte na to, ta loďka je... Je to luxusní pobyt na vodě. Můžeme dovnitř? Uba, jo, tam myslím, kvůli tomu to tady je. Já chci taky Tomáš, ty vole, vběhnul v prvních 15 minutách k Nikloj. Tak dělej, ukaž, co tam máš, dělej, ukaž to. Nemám tam jenom od Nikloj. Začnu tím lepším, jo. P-line, dobrý, dál. K čemu jsi dostal ten batůžek? K tomuhle nákupu. No, Wolf, no. Tak to bylo vedle, ale ve stánku. No. Aha, tam jsme se byli podívat. Gigasquid, ty vole. Třicítky. Wow. Dobře. Karlovi se nějak zvětšili koule. CSL Mixer, dobře, no. A tam je Chili Spice, pětikolka. Ty vole, Tome, vole. A byl se naopaťák, že jo? Tomáš je spokojený, že je dobrý. Tomáš je spokojený, těšil se na Karpra stánek a na Karla Nikla. To víš, že jo. Tak družina pokračuje dál, pojď. Jdem dál. Jdem dál. Tomáš šel do auta. A kde máš tu vaničku s váhou? Co tady máme? Norfolk. Vanička s váhou, no jasně. To mají kluci ve Fishmaxu, tuhle tu vážící vaničku. Uši, běžte přede mnou. No ale zas takhle ne. Podívej, vážící vanička, to jsme ukazovali ve Fishmaxu. Zázračná vanička za 8319 korun. Co pak to máme tady? Tady, to je Fox. A Czech Boilies, hele, vidím tady Czech Boilies. To je z Hradce. Jo, musíme to tady pěkně prokoumat. Czech Boilies. No jasně, Czech Boilies známe. Tak to jsou hradečáci. Fanda hlídá krám. Fanda hlídá krám. Kuličky uší. Jo, je vrstvený kuličky, obalovaj. Tajná kulička. Tajná kulička. Dobré. Takže to je stánek Czech Boilies. Vlastně v Hradci mají krám, chodím tam. Ahoj. A hnedka vedle máme UFO. UFO Fishing. UFO známe, víme. Jo, taky výstava kuliček, prostě, co to máš tohleto? Plutonium, ty krávo. Plutonium dobrý. Jo, je plutonium oní. 4 sezóny to už známe. Dobré. Mrtě koulí, hele. Joši už mě zase někam utíkaj. Ty vole, čekuj UFO, Pražáci. Pražákům těm je tu hej. Hele, tady kdybyste, ty vole, sleduj. Kdybyste chtěli koženou kabelku, přátelé, tak tady je stánek s koženýma kabelkama. Ta kůže vždycky tak krásně voní, Joši, ale... No, čau, holky, dobrý.
Zajímavé. No, takže kůžička. Kabelka z africké předkošky, výborně. Hele, co to máme tady? Lampičky, čelovky. Ej vole. To mě neznám. To bude fishing patron, jo. To jsou krmítka na 3D tiskárně. Jo. Fishing patron, ukaž, hele, mají tady nějaký video. Tak to omrknem. Dobré. Ale už zase někam utekli. Zase někam zdrhají. Flyzer Fishtron, bývalá firma pana Flyzera, teďka už pan Flyzer má Flakarp, jenom abych to upřesnil. Jo, mimochodem tady od nich jsem dostal nějakou předsoudní výzvu, takže to přejdem. A jinak Flyzer tady má stánek taky. Čelovky, no dobře, no. Tak, výroba boilies SK, slovenský boilies, OK. Mráz Agro Wasserman, to jsme pořád v jedné hale. Pořád jsme v jedné hale a teďka se postupně bokem vracíme. A vracíme se, tady už vyčuhujou koule, Lukáši, krásy. Chápeš? A Splash Bites, hnedka vedle Splash Bites, Michal Vondráček. Jo, Splash Bites víme, známe, můžete se podívat na video z výrobny Splash Bites od Michala Vondráčka. Tam jsme byli, jinak PVAčka mají kluci, koule mají kluci, esence, voňavky. A my se tady procpeme k LKčku. Sešli jsme se tady před Splashbitem se Suchošem a s Kubikem, čau. Máš pěknou mikinu. A co to tak... Prošli jsme to tady středem. Tomáš ten byl nakupovat u Nikla hnedka na začátku. Prejdeme dát pauzu na kafe. Chcete dát pauzu na kafe a na cigáro? Tak mi se jdem taky projít. Něco k pití bych si dal už možná. Já nevím, 20 minut. To už jste to prošli, jo. Hodinu? Jenom tady tu halu. Hodinu tady jsme. Hodinu, jo. Půl 12. No ale prvních 15 minut to on hnedka namířil k Nikloj. Jo. Dobré, tak co, jdem se podívat na toho krásu. Jdem na toho krásu. Jdem očuchat krásový koule. Co máme tady? Hele, český výrobce rybářských potřeb. Ty vole, růžový věcičky pro naše holčičky. Co to je, jo? Tak co tady je? Hele, novinky od Lukáše Krásy. Tak uši. Máme něco novýho. Čau. Takže máme tady novinky LK Bites, jsou to tady takovýhle popky. Je to dělaný v esenciálním oleji, to je zakápnutý. OK. A tak to jsou plovoucí a pak tady máme ještě novinky Nutriga. No to by mě zajímalo. To by vás zajímalo. Takže máme tady novinky, pak ještě tam je pan Hájek, takže tady by vám k tomu řekl pak víc. Je to zase obalovačka a vevnitř tekutý jádro. My to máme takhle odprezentovaný v akvárku. Okay. Pěkně to máte odprezentovaný. To tak. Super, hele, kuličky se šťávičkou, výborně, a tohle už známe, cuc, paráda. Tak, jdem mrknout dál. Zdravím. Já se mi pozdravím, že to mě neznáš, já na tebe českou kam, hele. Jo, díky. Hele, dobrý, co to tady máte pěknýho, povídejte.
tu máme vlastně ukázku nuget plovoucích, teda těch 17, které ty balansky by nebyly tak výrazný. Je to vlastně ukázka toho, jak ty nugety v té kilovce udělají krásný základ v té vodě a ta plovoucí nugeta se nad tím vlastně vznáší a je to to první, na co ta ryba narazí, když k tomu sjede. Tudíž je větší pravděpodobnost, že to strefí. Super, tady rozinky. Tady ukázka rozinek, vynikající v kombinaci s dvouma červama na háček, na feeder. Super, je to fungovalo úplně bezvadně, třeba na lábuši, na cejny, na tlouště, když si chce člověk jenom zablbnout. OK, myslím si, tohle jsou ty nugety, co jsou tady v akvárku. Tak, tadyhle máme ty velký plovoucí, ty sedmnáctky, a tadyhle pak vybalancovaný dvanáctky. Super, super. Hele, hoši, máte tady nějakou novinku, že jo? Novinky? Jsou partikly. V naší sekci moc ne, ale to spíš tamhle u kolegy, který na začátku. Jo, OK. Partikly. A mají ty krmící kouly, ne? Nektár, amur, kreveta, chili. Hele, v tom jsou fakt krevetky, čověče. A tady máme uvařený na přírodním bázi. Je to spíš, okay, tohle okay. Bylo spíš udělané jako za lepší peníze pro rybáře na krmení, jako si myslím, že cenově se to fakt pohybuje úplně skvěle, co jsem koukal do počítače, tak... Dobré, díky, hele, tohle to vypadá fakt zajímavě. Podívej, to vypadá jak, to je jak nítěnka v tom, kdyby byla, nebo něco jako nějaký červíček. To je za příklad? Chili. To vypadá dobře. Tady to je... To je jo, to je vidět, že v tom jsou kousky krevetek. To je zajímavý. Tady to je ten amur, víš? To je amur. Amur. A ten nektar, to je taková slaďárna. Slaďárna, pecka, jo. Paráda, děkujeme. Jo. Hele, bomboniera, tu znáte z mýho videa. No, tady paní za kasou. Já musím půjít kámoši. Hele, počkej, fotíme se. No, trošku jsem zarost, no. Hele, paní za kasou a tady, hele, novinky, pojď. Čekuj. Na slunce. Slunec speciál. To známe. Tohle to ví, to je Nutrigo Predator, bych řekl. Jo. Nutrigo Predator. Známe. Ty ho dovezli to i s jížalama. Takhle má vypadat výstavní expozice. Wafters Nutrigo. Nekecej. Wafterská. Tady máme ještě pěknou. Dávám. A tamhle na začátku jsou ty novinky, víš? Já si myslím, no. Jo, s tím stromečkem. Jo. Tamhle u toho stromečku, tady. Jdem se tam podívat, jo, jdem tam. Hele, tohle to bude. Ty vole. Tak to čekuj to. No tak to je humáč. Smrdí to? Já nevím. Já to nechci. Co to je? Monster Leaf. Tamhle to je... Rodhačince Nutrigo a Jeseter Nutrigo. Typu, že Rodhačince bude nějaký skopex asi. Jo, viď, skopex. Okay. Na to se pak mrkneme, hele, oči. Podíváme se na tohle, to je pecka. To vypadá dobře. To vypadá taky jak s nějakýma nítěnkama. Fuj. Ty, to je s těma červama. Ne. Čupí k tomu. Ne. Čupí k tomu. Opatrně. Ježiši Kriste, fuj. To není tak hrozný. To není tak hrozný. Ježiš. Tohle je teda síla. Tohle, ten červový, ten je hustý teda. Ale fakt v tom jsou červy. Zkažený červy v krabičce. Ty vole, zkažený červy vevnitř v kuličce, v bojlísu. To je to zajímavé. A ještě se mrkneme, co je pod tím stromkem tady? Tady pod tím stromečkem. To jsou ty...
To jsou ty speciální, vole, extra přírodní bojlíci Sahara, Sahara Fish Friendly. Yes, už to vidím tady. Sahara Fish Friendly. Je poměrně jako tvrdá kulička, takhle na vomách. Cítíš z toho něco? Nějaký česnek? Takový zvláštní to je. Česnek? Ukáž. Ale něco ještě takovýho... Takový zvláštní to je. Ty vole. Hele, ale důležitý je, hoši, Sahara Fish Friendly, posiluji organismus, šetřím ekosystém, krmím zdravě, bez konzervantů, bez barvy, faječek, bez umělých aromat. Ochu. Co to tady máš, ty vole? Mirabel juice? Tady to je tráva. Tráva? Jako ta tráva? Jako ta tráva. Cože? Čerstvě posetá louka. Ty vole, to je fakt travní. Námury, hele, námury. A jak tomu zčuchal? Jak se to jmenuje? Bites Nutrigo Amur. Spirulina, no jasně. Nektar. Nektar, ten na něm jsou nějaký kytičky, ty vole. No, to je i cítit z toho. Kytičky. To je i cítit. Ty vole, teda to je síla, no. Cítím z toho i med, čověče. Trošku. Jo. A tu Mirabelku jsi čuchal? Mirabelku jsem nečuchal. Tak to není moc pěkně. Ne, pan Krása, to je cukrář prostě. To je cukrář, ale dobrý jako, dobrý, hele. Tohle prostě jako, tohle nikdo nemá, no. A Joši, už jste tadyhle, pro to, tak co, kam jdem dál už? Nechci k tomu Pfizerovi. Můžeme hnedka tady, hned, já, pan Pfizer tam má lidi, tam vběhnem až po to, ale... Můžem, dáme si pauzičku. Přátelé, čas na kávičku, cigárko, možná i záchod. Já jdu na záchod určitě. Jdeš na záchod? Něm. Tady už se papá, já jsem si dal švestkou buchtu. Tomáš čokoládový dortík. No a je to tak dobrý, že jsem to ani nestihl natočit. A máme tady sebou i Zdeňu Polarajcha. Občerstveníčko. Tak hele, zvedáme se uklizeno. A jdeme, zvedáme se z jídelního koutku. A jdeme se podívat do další haly. Jak to, že tady je napsaný hala 3? Já jsem si myslel, že v hale 3 jsme byli. To je chytil, ale ono to mělo být tady, víš? Jo, to je jeho reklama, to není hala 3, OK. Tak, další hala. Co pak tady je? Hele, tady je jídlo. Ráj rybích chutí. Vypadá to, že tam bude. Běžte první, hoši. Rozražte to. Tomáš dokouřil. Jo. Jo, on jde druhýma dveřma. Aha. Dobré. Co pak tady máme? Nějaký mořský rybolov. Meva. Tyjo, bacha na to, meva není levá. A tady mají, hele. Topeníčko. Fiule, co tady je tohleto? Dobrotky nějaký. Zelahle postavy. Zasek jsem se tady na dobrotkách, čověče. Proto mám, lednička, krásná. Lednička pro Tomáše. Kucité pro vás, pro maximalisty. Já takhle. No, tak když jsem někde pryč, tak na spolu. Ukaž tu lednici. To je na kartuši, to je na plyn. Na plyn, klasika. Tome, co? Taková lednice. Když si ji koupíš. Ale to peníčko. Kolik to stojí? 13. Půl. Vole, 13,5. Absorpční lednice. Myslím, že tohle je věc, která ti chybí, Tome, ještě. To ti chybí, no. Chybí, no. Správně. Ty vole, meva, no. Meva dobrá. Tak dobrá, kdyby se vyšla, ne? Místo to bude.
Ne, vedle komu, vedle. Dobyváčku. To je podobný jak Mr. Heater, co má Tomáš. Jde tam karpíše a dvoukilovka. Ale jako 2,9 to je dobrá cena. To jde, za 2 kilovaty to jde. Tomáši, kolik zdával za Mr. Heatera? Kolem 6, myslím. Kolem 6, jak tady koukej, 2,9. No, to udělali potom, co jsem to koupil. No, já vím. Vařič, Tome, Ráj kempingu tady pro grille, Tomáš. Grille. Grille, grill, to je pravda. Krásné věcičky. Ale česká firma, česká firma. Tak co tady máme dál? Potáme to tady do bivaku, by bylo dobrý. Já to tady prolezu. Vidím tady Tubertini, Maver, Profídraře, Amerikot Fídraře, Preston Corum, Codex vidím, hele, Kunův Codex. Jo, hele, Maver, to znám z těch Method Feederových závodů. Tamhle vidím Sarfix, Sonubites Preston, Guru Jara tamhle. Tady to je takový, no, Tubertini, a my vidím hasiče, taky dobrý. Kam dám? Ale co tady máme? Preston. No, tady to jsem tady moc komentovat nebudu, protože tomu vůbec jako nerozumím. Nástrahy CZ, Fishing CZ, Westin. Ale ne, taky nastupuje. Na dopoledne nechceš tam růku. Korum Delfin. Active Broske. To já nevím. Co je tady to? Taky jerky. Sušený maso. Máme rádi jerky. Hele, muškařina. Ty vole, muškařina. Muškařina, vláčka. No na muškařinu se podíváme. Počkej. To vypadá jako stánek Hanák. Jo, podívej na to. Tome, hotový mušky. Koupíme něco, ne? Jo. To je v eurech, sakra. Hele, muškařský sortiment, to bude Hanákův stánek, to bych typoval. Nebo Checknymph, já nevím, člověče. Já nevím, ale nádherný věci. Hele, mušek tady mají habak, můžete nakoupit. Vypadá to, že všechno je za euro šedé. To vůbec nevím, kolik je, ale já ani nevím, kolik je euro. Jo. Člověče, to není stánek Hanák. A tamhle mají jeden podběrák, který se mně líbí. Jo. Silikon máme rádi. Westin, stánek, vláčkařina. Jo. Je nějaký vláčecí nástrahy. Vláčení. A tady je hodně vláčení, co? Ano, dělal z rybičku za litr. Jakou rybičku? Jako živý. Tady jsou další velký rybičky. Bellyboat. Headbanger. Vláčení, ty vole, tak to je velká ryba. Headbanger. Pořádná ryba. Okay, další vláčecí stánek.
kluci už jdou. Hele, tady podívej, bellybouty nějaký, tady nikdo ani není. Dobře, co máme tady? Varivas, jigovky. Nástraj.cz, to je pan Havlíček, ne Karel Havlíček Borovský, to bychom se pletli, ale podívej, samý gumy, tuny gumy, pecka, plandavky, Tome, plandavky, máš dost plandavek, ale počkej, vyrazil bys na pstruhy, hlavně na dírky, zase není let. To je Nity Monowire. Dvanáctka. Co to máme tady? Aha. Rybolovnou techniku, že by tady bylo házení na terč. Kateřina Marková, tu už jsem tady někde viděl. Naše reprezentantka v rybolovné technice, čekuj to. Tak asi ne, člověče. Asi bych udělal ostudu. Ale tady se hází rybolovná technika házení na terč kapkou. Kapkou, kterou jsem vám ukazoval, kterou mám ještě z kroužku. No takže, kdybyste se chtěli podívat na nějaký holky. Tady, co? Chci hodit. Si hoď, já tě natočím. No to já myslel tebe právě. Ne. A lodě a čluny. Lodě a čluny, no tak tady je to vláčkařský. Ty vole, ale tady jsou pěkný lodě. Tady jsou pěkný lodičky. Oši. Až vyhraju nějaký milion, tak si tohle koupím. Garmin. Ty vole, tak Garmin tady má nejlepší loďku. To je luxusní lodička. Pěkný. Golden Catch. Mně se líbí ta loď. Co tam má Garmin? To je pěkná loďka, víš? Jinak tady jsou taky pěkný loďky. Hele, taková mini kajutovečka. To není špatný, ale. Zajímavé loďky, zajímavé, velmi zajímavé. Golden Catch, neznám, nějaká vláčkařina, tady je takhle výstava lodí. Uši, k tomu nemám co říct, to je trošku mimo můj dosah tohleto. Ale proč ne, můžete se tady podívat na lodě, nevím teďka, a moje hala 5, tamhle je A5, jo, takže pod Bčkem hala 5, lodě. Slušný. Vypadá to, jo, tohle je stánek boat007.cz. Ale Garmin to mě zajímá, protože se možná povede letos poskoušet nějaký sonar od Garminu. Možná. Tak se jen podívat, no. Co tady? Tady huší, tady jste takový spruzelý, co? No. Já jsem v pohodě. Oši. Hej, Garmin, tohle je pořádná loď. Doufám, že k tomu je i ta holka. Zdarma. Garmin. Tohle je pořádná loď. Ty vole, to je pořádný sonar tohleto, to je pořádný sonar ruší a holky. Tady barovka, pecka. Vyše.
Jo, tohle to je loď. Tohle to je loď. A Quarko, sleduj. Střední rybářská škola, no jasně, Vodňany. Další pořádná loďka. Tyjo, kdybych si teďka vybíral školu, tak to bude tahle. Já taky. Jo, viď. Taky bych šel. Kdybych tenkrát neblbnul. No jo. Tady nějaký tady nějaký vláčkařský věci pod UVčkem. Gumy pod UVčkem. Akvárko s proudem. Jo, zajímavý, jako je dvojitý kopyto. To je totiž rybička s dvouma ocasama z radioaktivní vody. No, tady můžete nakoupit jigovky, gumy, vláčka. Muzeum rybářského sportu. Hele, kajaky. Jo, tohle to je dobrý, jo. Na vláčení tohle musí být pecka. Pěkné. Kajak fishing. Vláčecí nástrahy, no. Těch je tady jako mrak. Vůbec jako nevím, to se mě jako vůbec nechce prolejzat. Ale nechceme plandavek, ježišmě. Kajak fishing. Plandavek. Ale to muzeum je zajímavé. Muzeum rybářského sportu. Na to se podívám. Jaký už muzeum? Jo, to je moc pěkné. Ty bambusový pruty tady. Jsou pěkné věcičky. Ale ty navijáky. Ty navijáky. Jo, tenhle ten jsem měl. Tamhle ten Shakespeare je krásný. Ty MK 110, tu jsem měl taky, no. Tady s dřevěnou cívkou, hele, nádherný věci. Tamhle vidím nějakou sumcařinu. Paráda. Black Cat. Sumcařina, na tu se letos chystáme vyzkoušet nějakého sumečka, drapsnout, nějaký vlasce. No a to jsme tuhle tu halu asi prošli a půjdeme na druhou stranu. Jo. Půjdeme tadyhle za těma dvouma holkama. Jo. Adrenalin bites. Co? Tady něco zajímavého od feedru? Jasný. To je furt stejný, víš? Neznám jich nový. Nový guru. Guru Jára. Tady mají svačinu. Na svačinu nejdem. Počkej, já jdu najít zase svoji skupinu. Ty už šli. Moje skupina už... Mi utekla. Utekla nám skupina.
Kde máme průvodkyni s červeným deštníčkem? Hele, Karel. Tubertini, stánek taky, Tubertini, plavačka. A co máme tady? Tak, když přijdete do téhle haly, hala 2, promiň. Hala 2, tak tady vidím Bushmana, to je oblečení, Espro, Stack Product, to ani nevím, co je, člověče. To je Fishing, tady bude, jo, tady bude Mivardy, TB Bites. Vidím tady Mivardy, TB Bites. A měl by tady být Paris s Nešem. Tady nějaký navijáky, ty vole, uši. Mercury motory. Co vybereme za pivo? Instruktory tamhle v rohu. Co? Instruktory tamhle v rohu. Rybářské instruktory tady. Vidím tady krmení Harrison. Harrison. Ale není to ten Harrison, co vyrábí pruty, si myslím. Myslím si, že to je úplně něco jiného. A Mastodon Bites, klasika, ty tady jsou. Tady je zase nějaký vláčení. Jo, já nevím, jak se tohle čte. To byl Sean. Byl to Sean? Jo, já to viděl tam. Jo, s Seanem. Můžeme spolu něco uvařit. Hele, Wagneru stánek. Vábíme, jdu si to natočit. Tady se vábí, čekuj. Ne. Jo, hele, Wagneru stánek. Jdem to očekovat. Wagner tady má nový navijáky, nový pruty, nový vábničky. Ty navijáky se mě mimořádně líbí, ale to je pecka. Jak se na to mrknem? Hele, specifikace. Ty vole, to bliká. Ale ten naviják je dobrý. Jsou pořádný naviják. Pořádný naviják. Jsou pěkný ty naviják. Můžu? Zatoč s tím, člověče. Zatoč s tím. Jsi dobrý, jo? Krásně lehoučky. Krásně lehoučky. Otočte se na chvilku. Dělej, odevři tu tašku od Nikla. Jo. Hezký to je. Jo, je pěkný navijáček. Jo, tady větší. Hele, podívej, tohle toho chlapka znám. Ne, z videa. Dobré, díky. Podívej, tamhle jsou nový fruity. Z České televize. Ten pán z České televize, možná si uděláme pak nějaký selfiečko. Teď se jdeme podívat na jeho pruty. Jdeme se mu podívat na prut. Ty pruty jsou parádní. Jsou jako boží. Ty pruty jsou boží. Co ty pruty? Ukaž to. Ty mě znáš, jo, člověče, fakt. Jo, co s tím mám dělat, počkej. Odpoj to. Ale máme tři bezcenový verze, on to je na slunce, na aktivní stáně. Jak si to drží? Hele, nedrží se to jako kaprovej prut. Když chytáš slunce, tak to, ta ryba má nějakou sílu. Počkej. A ty ruce dáš takhle, aby si ho nějak upáku v té ruce. Okay. Jo. No, trénuj si to. Zaber pořádně. To je masakr. Pěkné to máš. Co to stojí taková věc? Hele, tamhle prut stojí 9000. Ale je vlastně, ten prut jsme sami vyvíjeli, že to není žádný copyright z Číny.
Je to hustý, moc hezký. Dobré, se těšíš na léto? V létě s Tomášem zkusíme nějaký 8C. Tak, proběhlo nějaký focení. Že jsme tý celebritě tady rozvinuli ten červený koberec, že jo? Jo, teď, jo, jo. Hele, proběhlo nějaký foceníčko tady, podívali jsme se tady ke Kubovi Wagnerovi na stánek a pokračujeme. Pruty jsou dobrý, viď? Parádní. No a pokračujeme dál, tady je stánek Trabuco. Tady máme nějaký bedinky Trabuco, tomu nerozumím. Ale ty kluci od feedru tohle občas používají, viď? A feedrový pruty, hele, družina, tady jo, počkej ty vole, tady jsou ty nový hadry, Adventure Fishing, hele, můžeš si jít vyfotit, Adventure Fishing, OK, Tomáš Blažek, ale nový hadry, co na to říkáš? Pěkný. Jo, ukaž, tak na to mrknem. Hele, nový hadry. Podívej. Adventure Fishing, já to teda neznám, je to nová značka pravděpodobně. To asi dobrý, no. Pěkný. Skvělý. Je to funkční prádlo. Ta bunda, to je za rukavice, ne? Myslíš? Jej. Jo, kámo, to je za rukavice. Tak to jo. 11 za bunda je za 8,3, no. Bylo nějaký levný. To je nějaký goráč. Hele, tamhle mají nějakou spršku. Sprchujou tady bundy, funguje to. Hadříky, ty vole. To vypadá spíš jako na běhání tohleto. No, dobře. No, dobré. Podívej, hadříky. No, jinak nákrčníky. Jo. Dobré, jdeme dál. Tak co tady má? Ty vole, největší stánek, Mivardy. Ty vole, to je hyperstánek. To musíš projít. Tome, tvoje oblíbená značka. Není moje oblíbená. Tak lehátko, dobře. Lehátko, jo. Když si vybrat nový lehátko, ne. Kdybys tam měl jít pro facku. Já tam jdu. Cože, co, pro co? Pro facku. Ne, Mivardy. Počkej. Mivardy. Mají dobrý věci. Podívej. Největší stánek, asi tady na tom veletrhu bych řekl. A vidíš mě. Ale ten člun je dobrý, to má suchoš. Nad ním jsem taky přemýšlel, nad tímhletím člunem. Mně by takový stačil. Stačil by. To by jo, mně ne. A mně by taky stačil. To by ne. Jo. Kdy ty máš takový pidi. A myslím si, že Mivardy, tato značka, by tady měla mít letos nějaký nový economy boilies. Tamhle už hnedka naproti je Tomáš Blažek jako součást stánku od Parise. One More Cast, hele, One More Cast Aliho Hamidyho. Je tady taky, no na to se jdu podívat, co tam má pěknýho. Očkej. Hamidyho značka. Ty vole. Podívej. V tomhle teďka můžete vidět Ali Hamidyho, ten by tady měl být v sobotu, dneska je čtvrtek a hej, můžeš. Na připravenou montáž futral na prut. Co tak koukáte? My jsme tu byli. A viděl jsi ten multitool? Viděl. Ten multitool je dobrý. Podle mě nestupně. DV multitool. Jo, jo. Tady nějaký šňůrky, hotový návazce. To oblečení vypadá docela pěkně, musím říct. Oblečení je fajn a hnedka vedle, konečně jsme v tom správném krámě. Hele, než anebo nic.
A máme tady Izerská. Podívej, tady už se prodává. Podívej, no, co, jsi nadšen? To je nádhera. Konečně. Konečně doma. Jo, hele. Vypadá to, že než je tady i na prodej, jsou tady všude ceny, hele. Ceny. Jo, a myslím si, že... Ukáž, tuhle bundu zrovna mám. Ta je výborná, tahle bunda. Teďka nový hadry. A všude tady jsou ceny na tom, český ceny, rozumíš? Možná nějaký výprodej, nevím. Ale kasa jede, kasa cink. Takže se to tady evidentně prodává, jinak ještě vám ukážu. Na letošek jsem si pořídil tady to HDčko, tenhle ten komplet, tepláková mikina s nepromokavou kapucí, s velkýma kapsama na pupku, aby nebyl vidět můj velký bachor. To jsou ty tepláky, co ty je máš taky? No. No? A jo, já jsem si je koupil moc velký vlastně. Jo, to jsou oni. To jsou krásný tepláky. Jo, jo. Jo, jo, šustiákový zadek. No, než. Jinak můžete se podívat na kompletní novinky od dneše na speciálním videu, kde jsem byl v Německu, ve Frankfurtu, na trade show, takže si klidně najděte video z trade show, kde uvidíte ty novinky v Zevrubně i s Mírou Leciánem. A my pokračujeme. Jo, šiaulky, zase bylo nějaký foceníčko, tak pokračujeme dál v naší tour. Uši tady mají debatní kroužek, tak je necháme debatit, hele. Takže kolečka, to je jasný, to jste od dneše viděli, všechno jsem vám ukazoval ve videu s neštrejčou, ale je tady i elektrický kolečko. Hele, Míra tady něco ukazuje. Jo, nazdar. Já teď jsem kupoval tohle z toho. Řekni to. Čau. Jsme Bubáka, naštěstí Bubáka. Fishmax. Čau. Ty vole. Nějaký pruty. Jo, hele. Tady prostě, tady nemám už co ukazovat, protože už jsem to všechno ukázal. Vaničky. Pěkný velký stánek. Hele, ještě tadyhle proběhnu k tomu člunu. Ten člun, to je jako žavá novinka od dneše pro letošní rok. A není to jenom člun, je to i motor. Ten člun je za docela dobrý prachy a je pěkně zpracovaný a je z hodně silného materiálu. Já už jsem si to nastudoval a je to 0,9 materiál. A 0,9 materiál u moc člunů není. Jinak motor 65 liber, 45 liber a automatická pumpa na člun. Nastavíte si tlak a když to dofouká na ten tlak, tak se automaticky vypne. Jo, ty čluny vypadají dobře, ale to se mně líbí. Jinak tady bivaky, tohle to je taková novinka pro letošní rok. Hele, rybaření Norsko. No respect. Vivardy, jdeme z druhé strany. Byli jsme si dát čouda. A já to tady proběhnu ještě do našeho než svatostánku. Jestli tady najdu, nenajdu. No, podívej. Kuličky. Kokos už není tak bílej, jak býval. Tak co tady máme pěknýho? Jeden lecián, tamhle, hele. Ten tady něco pěknýho ukazoval. Co tady má pěknýho? Podívej. Ten stůl tady prezentoval tisíčku do party. Ukáž? Jo, to je ta nerozpustná síťka. Hele, čau. Tak co, ukážeš nám to? Samozřejmě. Jedem live, jo? Ne. Nejedem live. Ale to nevadí.
Takže stejná PVA pončoška, nebo je to stejné jak PVA pončoška, akorát s tím, že se to nerozpustí. Strašná bomba třeba na soukromé revíry, protože tam občas kapři nežerou bez bojlíci, jo? Takže já si dokážu představit třeba, jak to máme tady. Řepku, uprostřed 12 popku a takovou vyváženou kuličku, něco jak vaftrsku. Vaftrsku nad krmením. Nad krmením jenom z party club. Myslím si, že to bude fakt top zbraň tady na to. Co vy na to? Pěkné to máš, no. Pojď to do vody, ne? To máš vaftrsku vevnitř. Ne, plovku. Plovku. 12 plovka vevnitř a je to obalené těma... 12 plovka vevnitř a je to obalený tadyhle semínkama. Jo. Jo. Pěkné, pěkné. Nerozpustný, nerozpustná síťka, není to PVAčko. Ukaž ten obal. Clow Cracker, Bite Mesh, OK. Jinak tady jsou nový particle mixy, že jo, nekecám. Nekecám. Jo, dobrý, podívej se na to zblízka. No a tady to jsou, vole, šťávičky z žížal, z mušlí. To já nevím, jestli je dobrý to odvírat, člověče. Nemáš strach? Já ne. Ty vole. A ty bys měl. Jule. Nejde tam nic vidět. Ale je. Volízneš to, ten prst? Asi ne, co? To byla humáč. Humáče, tady máme, hele, humáče je v tom. Jule, podívej na to. To je solená oliheň. Ty to volízneš? Jsi pohledná. Ty to volí z ní. Už jí... Nebudu. Ukaž, dej mě čuchnout. Dej si. Ty vole. Jsou kolik balení připravit. Smrt vole. To jede dobře. Ne, pěkné. Vy to tady prodáváte? Ano. No takže přátelé, kdo dorazí pátek, sobota, neděle, tak si tady může jí koupit. Já si myslím ale, že všechny stánky jsou prodejní, ne? Možná. Většina. Většina. Všichni je prodat. No, pěkně to máš nachystaný. Dobré. Hele, takže to je Neš. Ty seš Vítek. Vítek, ano. Jasně. Víme. Skoro youtuber. Ale od Neše. Hele, větráček. Co tady ještě novýho? Hoši, co tady je pěknýho? Známe. Ukaž. Hele, ty vole, tamhle je Petr Touš. A ten se tam paří v zimní bundě, jo. Schválně si ho pojďme zeptat, jestli mu není vedro. To se ho zeptej. Já tam nejdu. Jo, proč? Stydíš se? Tady máme, hele. Podívej hoš. No, Mivardy, tyjo, hnedka takhle strategicky než naproti Mivardy. To je dobře. Chci ty lidi se tady před těma dvouma sámkama takhle rozdělit. No jasně. Hele. Dobrý, viď? Pěkný navijáčky. To je taky novinka pro letošní rok. To jsou ty LR-ka. Držíš ten nejmenší v ruce. Na 3 metrový proutky vyšel? Tyve, ten vyšel. Jako já si myslím, že je super. Kres. Celá relativně. Kvík drakou. Sajk? Je docela těžký, tam bude nějaký matroželost. Jaký matroš tam je, no? Koupíme a vykucháš je. Kup to a vykuchám to. Bych to vyměl za divy. Jak divy? A hnedka vedle tady, když takhle obejdu, tak tady jsou vystavený. Dole jsou dwarfy a tady GT 4000, GT 6000 a GT 8000. Na 8000 se můžete podívat v Teardownu, kde jsem tyhle ty navijáky kuchal, abyste se podívali dovnitř do toho navijáku, jak je zkonstruovaný. 6000 ty jsem ještě nekuchal, ale ty jsou hodně podobný vevnitř. No dobře, přiznám se, soukromně jsem se do nich podíval, ale ty jsou konstrukčně de facto stejný jako 4000 a ty na mém kanále můžete taky vidět, jak jsem je rozkuchal.
To jsou kladiva na čarodejnice, vole. Co porovná? Skoupy jsou, přijde mi to malý, ale to je ostatně lehčí. No. Co je lehčí? Ty skoupy. Tyhle ty skoupy jsou lehčí, než ty LR-ka. A paradoxně ten skoup je celokovová konstrukce. To bude mít taky kolový střed. No jasně, no. Oši. Dobré je to. Dobré. Pokračujeme dál. No a když se tady protáhneme, tak se ocitneme ve stánku Bobr. Přátelé, tyhle ty ponožky jsou skvělý. Používám je, dokonce je mám dneska na sobě a všem vřele doporučuju, protože tyhle ty ponožky. Máme tady i pana Bobra. Ale máme tady i pana Bobra. A máte tady teďka akci. Máte tady akci 2 plus 1. Tady na veletrhu. Takže si můžete zakoupit. A je to v hale. Hala číslo 2. Hnedka pod Ačkem, tady na kraji takhle. A máme tady pana Bobra. Dobrý den. Koukejte. Jsem tady v Bobru. Jak to jde? Jde to krásně, já bych vás chtěl všechny pozdravit, protože ten člověk se to teďka natáčí, to je jeden z největších borců, co znám. Tak hlavně ať vám nelže, protože on většinou říká pravdu a to, co řekne, to vždycky sedí. Děkuju. Protože jsem se díval na nějaký videa. Já teda nejsem rybář, jo? Já jsem nějaký spíš myslivec a jsem nějaký tramp. A když vidím, jak tam blbnete u té vody a on vám to předvádí všechno tak krásně, že i já, nerybář, to pochopím a šel bych do toho a šel bych si tam s ním sednout v té vodě, no tak to si myslím, vy rybáři máte úplně krásnou možnost si tady s tím chlapem zablbnout. Děkuju moc. Takže Petru zdar, jinak já se jmenuji Petr Bobr, takže Petru zdar, chlapci. A co tady pro nás máte dneska? Máte, koukám, akci na výstavě? Dneska máme akci, když si vezmete dva bobry, dostanete třetího zdarma. Skutečně. A tuto akci máme jenom na veletrhách, takže kdo přijede sem, my to máme udělané tak, aby jsme vám zaplatili tu stupenku. Takže ta ponožka stojí 219 kaček, vezmete si druhou a třetí za 219 máte zdarma, takže máte stupenku zpátky. Super, je to super. Proto, že ty lidi, kteří sedějí doma a objednají si na internetu, tak vlastně prodělávají prachy. Ať si přijedou sem zablbnout, ať se přijedou podívat tady na veškeré to zboží, na ty svý kámoše a ještě na tom vlastně vydělají. Přesně. Noste bobra. Noste bobra. Máš taky bobry? No jasně. Ty vole, všichni jsme bobroji. No ale tam kouší. Panika. Hele, bobr. A jdeme se podívat někam dál. Hele. Já se vám omlouvám, je to trošku zmatený video, lítám sem a tam, ale je tady toho spoustu. Není toho tolik jako před covidem, to je pravda, ale je tady toho spousta. Tak jdeme dál. Tak co pak tady ještě máme? Ráj pro kapraře, hele. Co to je? Ty vole, potištěný hrníčky. Dal jsem ten řetízek do špatného hrníčku. Který pak z nich to je? No. Bushman, oblečení. Jo, tak tohle by se mně líbilo, tenhle kempa. Co? Co tam bylo? Ne, nic, jenom. Potom, až to nebudeš na to. Nějaký oblečení. Lifestyle camper. Tyjo, to je pecka, ale. To je bomba, tohle. Tohle to je bomba. Všude tady jsou lidi, podívej na to. Já tam do toho vlezu, hele. Pěkný karavánek. Vzadu kuchyňka. Tohle se mně líbí. No to je na půjčení, ale. Na půjčení, jo. Půjč si mě. Lifestylecamper.cz.
Hodně pěkný. Hele, už vidím stánek devik.cz, tam se půjdem podívat. Tam je i Deeper stánek, budem se podívat na Deepry. Tak nám k tomu něco řeknou. Ať nám k tomu něco řeknou. Když už jsme si pořídili Deepra. Dělali jsme si radost. Jo. Když už jsme si pořídili Deepra, to jsem vám ještě neřekl. Takže můžete se těšit na unboxing a letos otestujeme Deeper Chirp 2 Plus. Ano. Hele. Deeper stánek. Sleduj, tady to mají všechno pěkně vystavený. A my letos vyzkoušíme s Tomášem tady ten. Brzy se můžete těšit na unboxing. A když si koupíte tuhle tu sadu Trophy Bundle, tak v tom je lampa a držák na prut. Pecka je, že u té lampy můžete z té lampy ten Deeper dobíjet. Ta lampa má 5000 mAh, takže funguje jako powerbanka, dobíjete z toho mobil, držák na prut, nevím. A když si koupíte samostatně ten Deeper, to je takový paradox trochu, když si koupíte samostatně Deeper Chirp Plus 2, tak je dražší než tato sada. Takže doporučuji tuto sadu, jinak tady máte i Starter Pack, ten nejlevnější Deeper, který vychází na 3200. Pak tady máte Deeper Pro Plus 2, který je za zvýhodněnou cenu. Co bys k tomu řekl? Já mám toto. No já taky. Přesně to. Jo. Uvidíme, jinak jde to všechno koupit zvlášť, to, co je tady v tom. Koupíte si zvlášť držák na prut, dokoupíte si night cover, který je dobrý v noci. Tam je nějaká, předpokládám, dioda, že jo? Ahoj. Čau. Není tam řekni dioda, nám k tomu něco. To vlastně samostatně dioda je vevnitř, která automaticky po sepnutí ve vodě začne problikávat lehce. Když tam dáš noční kryt, tak šroubuješ si ho pěkně, tak on ti decentně problikává a neoslňuje to na vodě, ale opravdu to hezky svítí. Jo, vidíš ten dizašeru. Já třeba každému říkám, já vidím relativně dobře, ale já mám radši prostě oranžovou automaticky furt nahoře, že ho líp vidím na tu vzdálenost. No jasně. Jo? Je to krásně vidět a hotovo. Kryt se nemusí zapínat noční režim. Zapneš si ho, ale on i lehce trošku problikává. Sám o sobě. Jo, přesně tak. Když se zapne ten noční režim, tak je to jasnější. Já to proto to takhle používám já, že ho mám spíš furt na tom nastrčený, abych ho viděl. Je i lepší odhad, když nahazuješ třeba někde, třeba na úzký řece, tak lidi, když mají černý, nemají třeba takový odhad, kam jim to letí. Tak... Nebo ve vlnách. Nebo ve vlnách, je to líp vidět. Přijde i zašera už třeba furt. Aniž byste měli cokoliv zapnutýho, tak ten kryt prostě je fakt svítivej. Jo? To prostě je to vidět, to nepřehlídneš. No pak stačí jenom to bliknout. Jo, neoslňuje to ryby, nemusíte se toho bát, všichni to bude oslňovat. Ne, pro boha, fakt ne. Nebojte se to. No ještě se zeptám k tomuhle teda. Ty akci? Ne, to já už ho mám, ale chcem zkusit na vábničku letos slunce. No. Je to dostačující na... Já řeknu, co dělám já za takovou blbost, možná vám to bude přijdat jako kravina. Já chytám na činku. Já mám činku a na činku jsem si přidělal čirpa. Protože má velkou výdrž, tak já mám činku, mám ho tam natvrdo přidělaný, nahodím si to. A já tam přihážu ještě nadipovaný nějakým způsobem pelety, aby to tam pořádně smrdilo. A pozoruju, co se tam děje u té vody. Normálně nechám ho tam, prostě kašlu na něj, koukám na to a říkám si, jo, hele, aktivitka tam je, bílá ryba se tam shromažďuje, říkám, když tam nějaký sumec už přijde, bude aspoň veselo. Jo? Takže takováhle moje vychytávka, co dělám já, koukám se, jo, něco se tam shromažďuje a hotovo. Jsou tady jiní borci, co jedou na YouTube, který vlastně přímo dělají i to, že mají sonar, jedou třeba trolling a vidíš, prostě nebudu jmenovat, a on to prostě bere, že zasekává pomocí sonaru, jo? Je to hustý, ale jako budí, protože vidí, jak to vezme. Ten čirp, u toho si to můžeš fakt dovolit, tamto zobrazení je prostě někde jinde. Jo? Říkám, moje technika je to, že já chytám na činky, mě to baví prostě, no, ale jenom kvůli některým lokalitám, takhle to mám, tak z toho důvodu. No, už jsem tu vábničku, takže by jasný. Tam mělo by vidět, že jako jo, je tam, ta nástraha, bude tam, že tam je. Bude vidět. A že za tím vyjel. Jo, uvidíš vidět. To.
to bude vidět úplně v pohodě, to se bát nemusím. A třeba v 7 metrech to už pobírá na trůzky paprsek, jaký je prostor? Máš tam 3 paprsky a já dělal to vždycky, když jsem měl mělko, tak jsem dal ten nejširší, abych to nejvíc rozsáhl. Záleží, jakou máš zase hloubku, no. Protože paprsek ti jde vlastně dolů napřímo, když chceš něco zaměřit konkrétně, anebo jsem nechával široký. Já nechávám si, když to mám na té mělčinách, kde jsem třeba na těch 3 metrů, tak nechávám ten nejširší. Když budeš ho chtít zvednout ze spoda, dáš si prostřední nejlépe, jo? Úzkej je moc úzkej. Dal bych prostřední a uvidíš. Bouchat prostě uvidíš, jak ti půjde nahoru. Uvidíš to tam. Jo. Nemusíš se toho bát. Takže stačí prostřední. Jo, prostřední by stačil. Takhle, on by úzkej nebyl špatný, prostřední dobrý, velký taky dobrý, ale nechal bych to na tom prostřední. Musíš si to vyzkoušet. Člověk hlavně se musí naučit pořádně číst v těch mapách, aby věděl, co je bahno, co je rašelina, co je to a tak. Překážky tam jsou. Lidé taky. U toho pročka dvojky to není špatný, u toho čerpa jsme někde jinde. Protože ten čerp technologie to používá i armáda ve svých... Takže jako když tam bude potopená loď, tak jako bude tam... Hele, já jsem viděl jiný věci pod vodou s čerpem, ale loď jsem zrovna neviděl. Ale třeba čerp mě překvapil milé to, byl jsem tady kousek u Zličína, v Praze je takovej jeden malej lom, nebo lom, rybníček, a tam vždycky po zimě lezou lekníny. A tam bylo hezký vidět na něm to, jak normálně lezou nahoru. Normálně, já jsem furt čuměl, co to je, a říkám, ty tam není žádný bordel. A borci, starý dědové, hej mladý, moc sem nechodíš, víš, no, tady jsou lekníny. No a za týden na to už byli nahoře. A já, tyhle, tak to je hustý. A já, co to je furt? Ale máš si to neuvědomíš, ty to nenapadne. Neměl jsem to načtený, musíš si to načít prostě. Je to zkušenost. Proto třeba spousta lidí chytá na animační jakoby rybičky, co se tam zobrazujou. Není to špatný, ale už prostě, když seš tomu trošku holdovat, tak to jedeš na obloučky. Jo, prostě delší oblouček, větší ryba, širší oblouček, víš, že to je pořád, to je větší ryba, že je širší prostě a tak. Třeba sumec máš, jakoby, jde ti lehce nahoru, prodloužený je, štika je prostě taková, jen taková elipsička, takhle prostě jenom. Nemáte na to video třeba? Ale nemáme, to jsou videa přímo z Litvy. Já mám něco málo v telefonu, ale teď jsem si tam nahrál něco jiného, na ukázce jsem si to přemazal. Takhle, videí znázornění, když se budeš dívat na jednoho nejmenovaného člověka na YouTube, on jich tam má hromady. Jo? On tím taky žije, tak on pracuje napřímo pro Deeper. Má tam nějaký videa, má je taky hezký, na tebe taky koukám. Myslíš Dominika? Nebudu jmenovat. Proč to nebudeš jmenovat? Já nevím. Některé věci mi občas nesedějí. Ale v pohodě, ale umí to. Líbí se mi to. OK. Jo, ale není špatný. Já ho nehaním vůbec. To jako, ale prostě některé věci se mi moc nelíbí. Ale to tvoje videa se mi líbí strašně. Já tebe rád koukám. Jo, takže... Víš, já jsem se bál, aby mě tady někdo nepopravil. Ty vole, buď v klidu. Jo, takže takhle. Hele, řekni nám ještě, tady je Ranch Extender Kit. Hodně lidí se mě ptalo, jak se to dá udělat se zavážecí lodičkou. Tohle to je v podstatě teďka novinka, to dříve nebylo. Tenhle ten Ranch Extender Kit je v podstatě na připevnění k RC lodičce. Sedí, souhlasí. Hele, je to buď to samostatně, nebo takhle komplet. S tím, že dává se to... Tadyhle to je ukázaný trošku nešikovně, dává se to vždycky na bok lodi, ne do motoru prostě, to by mělo být trošku jakoby vyosený, aby ti tam do toho vlastně nešly bubliny, aby ti to zbytečně nepřizvedávalo. A tadyhle přes ten extender vlastně si zvyšuješ signál vzdálenosti. Ty deepry většinou a ty sonary většinou jsou do určitý vzdálenosti, 80, 100, 120 metrů. S tímhletím, tady co máme zádu, sem si už potom rovnou můžeš i uchytit telefon. Jasně, tohle to je anténa. To je anténa, rovnou, kde se to propojí s telefonem a dostaneš se na větší vzdálenost. Lidi potom říkají, že třeba je to fungovalo jenom na 160 metrů, nebo, ale ono to funguje. Já, moje zkušenost je o tom, že je to vždycky o tom úhlu, jak to míří na vodu. Takže já jsem si to postavil na výšku, ještě vejš. Já jsem to dokonce jednou ze srandy narval na auto. Jenom ze srandy, jo. Hele, ale neměl jsem 200 metrů, co píšou. Měl jsem nějakých 246. Je to o tom, jak tím budeš přemýšlet. Je to všechno o úhlu, o nějaký frekvenci a o těch věcech. Asi takhle, jako. A je to funkční. Jo, říkám.
zase to je ale rozdílný i ohledně lokality. No, jsou lokality, kde máš prostě blbo, máš třeba stromy. Jste si to koupili? Je tam blbý držák na loď, jsem si koupil. To si koupil, jo? No na tu Čínu to dám. Dobré. To je další věc, rušení. Spousta všichni říkají, tvé by vypadává signál. Tak říkám, mi zavolají na podporu a říkám, kde jste chytali, to je tajný. Říkám, když to je tajný, tak ti to nemůžu poradit. A pak zjistím, že on chytá nad vysokým napětím, tyve. Já se ani nedivím, že mu to nemůže fungovat, jako jo. Říkám, když se podíváte jenom na telefon, tak když jste pod vysokým napětím, už dvě čárky vám automaticky jenom z telefonu spadnou. To jo. Jo, tak okay. Super. Tyhle tak hoši už tady nakupujou, paráda. Hele, děkujeme za vysvětlení. Za málo. Díky za nákup. A jinak, kde to koupíme u vás? Deeper.sonar.cz. Jasně, Deeper.sonar.cz. Tady mají stánek, přijďte se určitě podívat na tenhle ten stánek. To je taky super. OK, tohle všechno tady je. Já už to mám rozdělený, to super bylo. Ještě mrkneme tady na krátký video. To je ta sada, co máme, bych řekl. To se jim povedla, to se mi líbí. To je dobrá sada, ale paradoxně, když porovnám tu cenu, tak je to velmi zvláštní, při nejmenší. Tohle to bylo udělané na Vánoce a nechali nám to ještě i zároveň uvítání jakoby světilka, který už bylo, ale moc se do České republiky nedostávalo, tak to udělali jako startovací akci a nechali nám to i na výstavu. Ale to světilko je prej dobrý, jako. To, z toho nabije ještě. Ukaž světilko, já jdu za tebou, ukaž, co tady máš pěknýho. Ukaž světilko. Hele. To funguje jako powerbanka. Je to powerbanka, světlo. Vypnu to. První. Silnější. Přímý. Na 24 jen taková super, klasika, super. Aby si viděl. A doběješ to ten deeper? To víš, co jo. To má za díry? Hele, má to normálně USB, micro USBčko a tady máš velký normálně na nabíjení. Ačko. Yes. Paráda. Jo, plus magnety a plus na zavěšení třeba dostanu. A ukazuje ti to, jak to je nabitý. Jak ještě. Je to stav nabitý, jo, přesně. Super, super. Hele, děkuji moc. Skvělý, skvělý. Takže stánek Deeper, podívejte na to. A my pokračujeme dál. Deeper dobrý, ne? Deeper dobrý. Deeper super. Dozvěděli jsme se spoustu zajímavých věcí. Letos vyzkoušáme. Co se to tady děje? Tak hele, to byl Deeper a hnedka vedle je stánek Devikt. Lodičky Devikt jste u mě mohli vidět už v minulých letech. Zkoušel jsem tuhletu lodičku, dokonce tenkrát jsme to předváděli na úpaťáku na video, tyhle ty loďky. Takže to už asi víte, mrkněte se určitě na video, mám ho na YouTube asi 2 roky zpátky. Zkoušíme tam tenhle ten katamarán, zkoušíme tam i tanker Mono a malíme dál. Tak, hoši, kam jdem? Co je tady ještě? Cresta, Lorenz, Majorcraft, to nevím vůbec, co je, ty vole, Majorcraft, to bude tady. Hoši. Pruty podběráky. Proutečky. Lorenz. Rybářský instruktor a pořadatel rybářských závodů. OK. Dobré, Lorenz. Je samý pěkný loďky tady. Samý pěkný lodě. Co bude v jiný hale? Paníčky, piráti. Respekt. Se to jmenuje? Hal bych, nevím, nespomenu se. Já vím, že to má jako růžový a jo, okolo toho jsme někde šli, ale... Sluncařina nějaká, hoší. Co? Jaký dopovídají vičky tady, ne? Navijáčky. Ty, to jde koupit. Myslíš, že je dopoví? To je na moře, ne? Ale hlavně tady mají Ryobi Arctica, to je teda výborná, tu mám doteďka, tu už mám asi 5 let, no to ne, 10 let. No. Další. Tady je nějaká expozice Lorenz. Tak co, jdeme zpátky do těch věcí?
asi, no. Já tam ještě zběhnu zpátky k Nešovi za Mírou. Míra nám chtěla něco ukázat. Já, tak já vás pak lidi najdu někde. Kam teď, já nevím. Kluci někam zmizeli. No. Sakra. Tadyhle, tady jsou. Tomáš někam zmizel. No přátelé, myslím si, že je tady toho spousta. Je tady toho spousta. Hele. No. Hele, krmení. Krmeníčko, krmení, Bushman, hadry. Jako Bushman, hadry jsou fajn. Co tady máš? Anaconda. Hele, Anaconda. Počkej, u Anacondy. Jinak se ptáte, Anaconda mám, prosím vás, ty magnetický rychlospojky. Magnetický rychlospojky na hrazdách. To je Anaconda. Kuličky, kuličky. Kuchař rybář Sean. Sean the Sheep. Tady jsme už byli. Wagnerův svatostánek, sluncařiny, pěkný stánek. Ale ty pruty jsou fakt jako skvělý. Ty pruty jsou super. Čau. Vypadalo fakt parádně. Jo, jo, jo. Tady to jsou ty nový hadříky. Ty vole. Holky nemají kalhoty. Kalhoty nebo kalhoty? No, si vole. Mivardy, nebo jak říká Ondra Bošek, Mivard. TB Byte. TB Byte z ústí. Jej, tady už něco taky točej. Paris. Něco točej. Něco točej a my jdeme najít Míru. My tady vyškubneme někde Míru a Míra nám tady něco ukáže. Podívej, tady už máme už taky něco točej. Čiže Míra tady není. Míra zmizel. Tak já nevím. Tak smůla. Jestli není Míra tady u Mivardy naproti. Ty vole. Člověče, nikde jsem tady neviděl nikoho, kdo by prodával kordu. Nikdo tady snad nemá kordu. Jo, já jsem viděl. No jak, Mivardy... Viděl jsem Korda Tacklebox někde. Co? Korda Tacklebox někde viděl. Korda Tacklebox někdo prodává. Někde jsem ho viděl. Počkej. V první hale. No tak jsem tady konečně objevil zaneprázdněného Míru. A ten nám ukáže do vesmíru díru. Ne, ukážeš nám nějaký novinky. Ukážu vám to nejlepší použití konopí. To nejlepší použití konopí, jo. Vole. Počkej, ale to už nám ukazoval ten předtím. Hele, Míro, já ti něco řeknu, jo. Tohle už nám ukazoval Vítek. Tak to tady máte po druhé a lépe. Tak po druhé a lépe, ale jo, klidně. Nemám, ukaž to. My jsme moc novinek letos leta. Hele, všechno je na videu z Německa, já už jsem to říkal. Ale to nevadí. Tohle jsme tam brali jenom teoreticky. Tohle jsme tam byli, jo, přesně, no, to jsme brali jenom teoreticky. Tak nám řekni, co na to říkáš, zajímavý, ne? Hele, já většinou konopí v tomhletom stavu neznám, jo, ale... To je mi jasný, no. Ale dobře. Dneska jsem přišel na to, že do toho můžeš dát popku a udělat si prostě vybalancovanou kuličku, partiku jako nástrahu pod háček. To nám Vítek říkal taky, no. To nám taky Vítek říkal. Kofi už má seznam asi 5 závodů, který na to vyhraje. Skutečně. No tohle pána už jsem na nějakém videu taky viděl. Hej. Že? Takže rychlo to, nevím, či jsi viděl, ale moc to rychlo hrali, jakože nevím, tak Ukaž nám, jak to vytvoříš. 2 minuty jsme. Počkej, Vítek vám to neukazoval? No, ten nám ukazoval jen, jak mu to plave. Ukaž, jak to vyrobíš. Úplně jednoduše, normální uzlík, jak na PVAčku. Tak to chápu. Samozřejmě perfektní nový tvar. To je a jak do toho dáš tu popku do prostředka? Ukáž. To mě zajímá. Správný množství.
Je to totiž taková... Je to taková filigránská práce. Silonka česká. A jele. Jo, prostě si to tam nasypu, hodím popku no. A to všechno vlastně vytvořím až tady potom, jak si to zavážu. Tak až pak si to popřesunuješ na jo, ten vrch. Jo, jo. Tady byly nůžky před chvilkou ještě. Jo, ale já to tam normálně zamačkám. Aha. Takže to není vidět. Úplně jednoduchý právě. Takže tak, no. Jo, a to je super, protože třeba jsme chytali na Balatonu, hodně jsme krmili partiklem, ale ve strašně jemným bahně a těžko se na to dává ta montáž. A kdybych tam dal tohle a bylo by to těžké, tak to prostě v tom bahně zmizí, že? Když si to vybalancuju kopkou, tak mám jistotu, že mi to bude držet nahoře. Takže uvidíme, no. To by šlo? Vlastně tak je spousta soukromáků, kde prostě dva dny se snažíš přijít na to, co na ty ryby funguje a tohle za prvé to neznají a za druhé třeba my jsme zažili sami na nějakých revírech, že ty ryby nám vyžrali vždycky partiko, bojlí znechali a na tohle by se dali chytit za mě, no. Dobré. Takže tak, fakt zajímavý. Máš tady ještě nějakou specialitku? U specialitku? Poslouchej, všechno prodáváte, tady. Jo. Co tady leží, tak je na prodej. Spíš co tady visí, tak je na prodej. Jo. Ty holky v těch bivakách nejsou na prodej. Ne, dokud leží, tak nejsou na prodej. Dobré, hele, děkuji ti. Taky, čau. A vždycky než. Přesně, než a nebo nic. Než a nebo nic. Než a nebo nic, přesně tak. Díky, hele. No, přátelé, takže to byl Míra, než. A my teďka jdeme najít zbytek skupiny. A jdeme začít konečně pořádně utrácet. Ne, to si dělám prdel, já tady nemám žádný prachy, já jsem suchý jak lípa, vole. Hledáme zbytek skupiny. Wagner, po druhé nebo po třetí nebo po čtvrtý. To jste ve trojce. Vracíme se do kaprařský haly. Suchoš jsou u Wolfa teďka. A kluci šli na kafe, ne? Jdem k Wolfovi. Tak my jdeme, přijdem za váma k Wolfovi. Jo. My přijdem k Wolfovi, my tam nevíme, jo? Jdeme obě. Projdem tudy. Tak projdem tudy. Bushman. Projdeme, hele, jsou tady otevřený takový boční východy a vchody a tajný vchody a různý prostě masakry. Prostě zkrátky. Tak tady projdem zkrátkou. Ty vole, a zrovna jsme u zakázaného stánku. Kuličky. Hele, respekt, počkej, stánek respektu. Respekty jsou super věci. Česká výroba, přátelé, česká výroba. Skvělý. Tričička, oblečky. Co máme tady? Chytil. Známe, víme. A tady vracíme se ještě do stánku od Wolfa. U Wolfa jsme viděli nějaký pěkný produktíčky. A hoši už to tady ošmatlávají. Z bombiček. Škoda, že nemají nějaký ještě menší, nějaký maličkatej. Dobře, no. Medium. Nemají menší ještě. Možná bude ještě nějaký menší. Tak co jste tady objevili? Něco jste koupili? Ale ne. Pípáci. Mají pípáky. Powerbanky, solární powerbanky. Jo, tady už jsme byli na začátku, jo, bych řekl. Jo, to jsme byli. Boltman, to jsme se vrátili do té kaprařské haly.
No. Co jsme začali? Mají tady tu lampu. Starbites. A já se jdu podívat. Teďka si tady jdu prošmatlat tadyhle protikomárovou lampu. Protikomárová lampa, ta mě baví. To přesně potřebuju, tohleto. Aby mě nežrali komáři v mém skvělém nežbivaku. Hele, objevili jsme u Wolfa záchod. Na pytlíky, viď? Vlastně na pytlíky, ne? Ty, záchod. Tohle je složený záchod, to takhle složíš. To je pecka. Ježíš, to je dobrý, hele, skládací záchod. Skvělý. Ale já nevím, jestli by se to pode mnou nerozložilo. 150 kilo. Do 150 kilo. Fiu, to může jít. Tak to můžeš ještě jíst. Fiu, to si můžu ještě na klín posadit. Někoho do 50 kilo. Dobře, mlčím. Hele, nějakou lehkou ženu, správně. Hele, dřívkáč. Grill. A co tam ještě máme? Co tady máme, nějaký hračky, samý hračky. Tady jsou samý hračky, tyhle. Podíváme se jim tady na stůl, pořádně. Ventilátor, ty vole. Ventilátor. Přenosný ventilátor. A tady je ta lampa. Tak, ta lampička vypadá dobře, tady si můžete přečíst. Názovací prstíček. Hele, gumičky na kameny, taky zajímavý. To nejsou gumičky, to jsou takový ty stahovací. Je to gumový? Na zavážku. Tak, hele. Co nebo co? Teď mě řekni, tady podle toho, kolik stojí lampa a kolik stojí ten obal. Tady to vypadá, že ten obal stojí 900 pade a že ta lampa stojí 5 kilo. Tak mě řekni, jak to je, vole. Ale já bych řekl, že tam to je lampa s obalem, ne? Kam bych mít to 4? Bych řekl, že ten obal, tak jak jsi to říkal. Obal, lampa, jo. To ne, je obal, nemůže stát tisícovku. Tak case. Tak case. A ještě tady jsou nějaký... Ještě si do něj můžeš dělat kartáček. Tak to rozluštěte uši, protože mě to nějak nesedí tady to. A já se tady ještě mrknu na tyhle ty krásné rohatinky, hele. To vypadá jak velikonoční zajíček. Ahoj! Pěkný. Pěkně všechno vystavený a to je Wolf. A hnedka naproti, hele, hoší. Sportcarp. Sportcarp od nás z východních Čech. Borci tady mají nějaký kule. Mají tady nějaký pruty, koukám. A já mám takový dojem, že Sportcarp pro Sportcarp, mně se to blbě vyslovuje, sorry, ale pro Sportcarp firma Sancherry, jo, jsou to ty drahý pruty, co měl Jordy, tak pro Sportcarp vyrábí firma Sancherry jejich sérii prutů, jsou to tyhle ty, můžete na nich vidět sedla Alps a high-end komponenty. Ten prut je něco kolem desítky, 12,5 tady vidím. Krásný proutky a Sportcarp má svoji sérii od Sancherry. Jinak tady jsou vystavený boilisy, popky, můžete tady všechno očuchat. Osáci a já si sem jdu pro moruší česnek, protože tam mě na opaťáku jezdí a já ji nutně potřebuju. To si tady domluvím s tímhle pánem. Zdravím. Až po vás. Nakupujte. Můžu? Určitě. Prodáváte to. Moruše česnek, vaftrsky. Jasný, 18-20. Ty menší, 16 nejsou. Ale mám tady 15 ještě. Tak ty 15. Jedny. Ještě něco k tomu. A ještě si k tomu vemu kilovku. Moruši česnek nějakých, třeba. Tady mám moruši. 18, 20, 24. 18. Jo. Okay.
Paráda. Všechno to bude? Všechno to bude, jde to... Tak tady nám pokladíme. Super, díky. No a my pokračujeme dál. Hele, nakoupil jsem Moruši česnek a hoši říkali, kluci z kapely říkali, že už jednu holku mám. Ne, kluci říkali, že bych se měl jít podívat do svatostánku Karla Nykla. Já nevím. Ale. A určitě se pojďme podívat na Flakarp. Tam jsou totiž nějaký novinky, který bych měl prošmejdit. Tady máme stánek Mikbajt. Hele. Já nevím, teďka nějaká speciální novinka, co je u pana Nykla, to moc teďka nesleduju, protože mám stejně zákaz na to chytat. Přesně. Takže to projdeme asi tamhle od bojlístu, nebo kudy to projdeme. Kluci. Já bych to vzal z jedné strany na druhou. Prostě. Já půjdu za váma a vy mě něco ukažte tady. Hele, jak to prolezeme. Podívej, Lukáš šel první, neohroženě. Podíváme se, co tady máme novýho. Jo, zdar. Tak co je novinka letošního roku? Já nevím. Ty si tady sedneš? Já se tady nevyznám. Já to tam mám doma už. Tu znáš, ne? Tu znáš? To znám, to je pohodlná. Hele. Někdo mám syna. Tomáš tady něco nakupoval. Jdem nakoupit nějaký kriticky vyvážený kuličky. Ty vole, uší, pořádnej stánek Karla Nykla, já si myslím, že víceméně je to pořád stejný, akorát je teďka novinka, ale jak se ta novinka jmenuje? Giga Squid, yes. To nevím, jestli to je novinka. To si myslím, že je ta novinka, jo. Bych řekl. Giga Squid. OK. By asi šlo, ne? Tak co? Jinak tady je vystavený Tracker, Aqua Product a já nevím, jak se to čte, Signet. A víceméně je to pořád stejný. Pěkný vařeníčko od Trackeru. No a já možná odsaď mizím, radši snad někam do Řiti. Hele, nazdar. Čau. Máte nějakou novinku, co? Jasně. Uká, pojď. Máme tady stylovečku Krabá. Jo, pozor, tady se prodává. Takže taky prodáváte tady. Ano. Výborně. Tak. Řekni. Giga Squid. Takže jsem to odhadl dobře, je to ten Giga Squid, co je tam, dobrý. Je to squidovka. Ukaž. S pepřem. Co je tady zajímavého, tak tam kromě rybích mouček jsou přidaný i... Sváně si to poznáš. Já to nepoznám, hele. Mám to jako ochutnávat, nebo to co? To nemusíš, jestli jsi. Ty jsi takový ochutnávač. Tadyhle ty černé věci. To není řepka. Ne. Tak paletky malý. Správně. Malý paletky v tom jsou. To jsou kapří mini paletky. Je to jako rozpustnější bojlíz? Ale to hodně selektivní tadyhle. Ale ten pepř je takovej chytlavej. Jo. Dobré, děkujeme. Takže to je ta novinka, Giga Squid. A loňský rok podzim jsme měli Kraba. To je na rychlejší chytání, to by se ti mohlo líbit. Rozpustnější koule, příchuť krab. Ale to s tomu přidáme ještě jednu příchuť, bude to jahoda. Dobré. Takže budeš moc kombinovat. Dobré, děkuju ti. Hoši tady u Karla nakoupí nějaký kuličky, podívejte, mám toho tady Karel opravdu hodně. Kobry jsem nikde neviděl, ale jdu se po nich mrknout. A hoši tady nakoupí, no a my pokračujeme dál. Takže novinka Giga Squid. No hoši a holky, hele, jsem u stánku Flakarp. Dorazil jsem. A... Jsou tady takhle vystavený produkty, hele. Běží tady nějaká akce, já počkám,
až pan Flyzer, až se vrátí do stánku zpátky a natočíme s ním nějaký video, ukáže nám, jelikož se tady prodává, tak je to docela, je tady docela napěchováno lidma a lidi na stánku mají hodně práce, ale to je dobře. Jo, nová čelovka. Takže přátelé, už jsem pana Flyzera vyškubnul z davu. Máme to teda přímo od autora. Tak jo, tak. Čelovka vás zajímala, tak před... No hlavně ty novinky, co máte novýho? My tady máme tu novou HAL 2000. Rok jsem sbíral nějaké poznatky rybářů, jak by to mělo vypadat, co by chtěli nebo nechtěli. První, co mě říkali, tak hlavně ať je jednoduché ovládání, takové ty klasické čelovky, které tam mají ty různé blikací funkce a nesmysly, to jsme všechno vyházeli. Je tady silná bílá dioda, která se ovládá jedním tlačítkem, a potom zelená dioda, nechtěli červenou, zelená, a zase má své tlačítko. A ovládání je opravdu nejjednodušší možné, zmáčknu svítí, regulace jasu. Když chci zelenou, zmáčknu zelenou, zhasne mě bílá, svítí, zase mám dvě úrovně jasu. A co ještě byl celkem častý požadavek, tak aby tam byla poziční dioda, noční poziční dioda, takže já když dvakrát zmáčknu tlačítko nad bílou letkou, tak si mi rozsvítí slabě ta bílá letka, noční světlo. A ten režim je vypočítaný tak, aby byla maximální životnost svitu. A tady jsme dosáhli nějakých 360-400 hodin při testování svitu na jedno nabití. Mm-hmm. A samozřejmě v noci, když mám záběr, drapnu čelovku, zmáčknu a okamžitě se mi zase rozsvítí. Není tam žádné zpoždění, nejsou tam, jak jsem říkal, ty blikací funkce. A hlavně vodotěsnost, je to ultrazvukem zatavené ta krabička a z druhé strany je signalizace stavu akumulátoru, vlastně zbývající kapacita baterie a pod krytkou USB-C konektor. Paráda, C-čko. Jo, takže akumulátor, který tam je u této čelovky, mnohem výkonnější než bylo ten minulé 2000 mAh a přitom ta čelovka je opravdu velice lehká. Žádné zbytečnosti. A žádný pohybový senzor, nic takového to nemá. Maximálně jednoduchá čelovka. Ano, pohybový senzor měla ta naše předchozí. My teda stále prodáváme, kdyby někdo vyloženě trval na pohybovém senzoru. Ale ty zkušenosti těch rybářů a ty jejich názory byly čím jednodušší, tím lepší. Že pohybový senzor mnohdy se rozsvítí, projde kolem kamarád, senzor zareaguje, rozsvítí se. Já i u svých výrobků, všechny flakárky, které vyvíjím, tak takovým společným principem je jednoduchost, žádné zbytečnosti, takže jako uvidíme, věřím, první ohlasy jsou úžasné, už jsme prodali poměrně velké množství kusů. A co pak stojí taková čelovka? Tato čelovka stojí 990 Kč. 990 Kč, parádní cena. Jinak všechny vaše produkty tady můžou koupit návštěvníci? Ano, máme tady. Máme tady jak naše signalizátory X7, znamená to nejlepší, co děláme. Robustní hlásiče, to už rybáři viděli na tom videu, jak jsem tam jezdil tím SUVčkem přes ty hlásiče. Je opravdu pevný plast, pevná mechanika, ono to jde cítit už jako na dotyk. Ten materiál je dobrý. Ten materiál je pevný. Napájení je tam klasickýma dvěma mikrotuškama, to znamená žádné atypické baterie. Možnost nastavení barvy můžu předvést. Někomu se líbí fialová, tady je nastavená, ale když budu chtít, tak já si tady můžu nastavit nejenom jasné diody, ale i zesiluju, zeslabuju. V noci můžu úplně vypnout. Takže hlásit potom může mít stlumený zvuk i stlumené světla a jenom vysílá na přípuslech. Jasně. A můžu si i nastavit barvu, jaká se mi líbí. A ta barva, kterou nastavím, tak se mi potom přenáší na příposlech. To znamená, nastavuji to jenom na straně hlásiče a bezdrátový signál potom přenáší to nastavení na ten příposlech.
A aby jsme nebyli jenom toho, tak i u příposlechu jsem udělal nejenom funkci vyhodnocení záběru, ale i ovládání. To znamená, příposlech mě slouží jako dálkový ovladač našich světel. Máme vodotěsné světla FL6+, to je novinka, o té vám potom povím něco za chvíli. A já si můžu i příposlechem nejenom vyhodnocovat ty záběry z těch alarmů a z těch hlásičů, ale přímo můžu ovládat až 4 světla do počet stisků. Jeden stisk, první kanál, to mám spárované toto světlo, 2 stisky, druhý kanál, tam bych si mohl dát další světlo a můžu jít až vlastně na 4, můžu jít až na 4 světla, které bych mohl ovládat tímto způsobem dálkově. To znamená při zavážení krmiva, nebo třeba jenom dálkově ovládat venkovní světlo. Můžu přímo příposlechem, nepotřebuji další ovladač. Rozumím. Poměrně žavou novinkou, i když je to teda z minulého roku, ale co jsme doplnili, klasické pohybové alarmy jsme doplnili ještě o malé otřesové alarmy, které slouží pro hlídání člunů, já nevím, karavanu, dá se to přitisknout, přilepit na dveře. Hodně nám lidi psali, že by chtěli hlídat kolo, motocykl, auto. Jasně. Takže vznikl malinký senzor, který nemá žádný zvuk, nedává o sobě vědět, ale hlídá. Jednoduše zmáčknu, položím, bude tam magnet nebo suchý zips, ať je to člun, nebo to mám na dveřích. A jakmile mi s tím výrobkem, jakmile mi s tím předmětem někdo pohne, tak mi začne okamžitě signalizovat na několik stovek metrů alarm. Takže lidi to používají na hlídání třeba chatky, mají to na dveřích, ale stejně tak se s tím dá hlídat třeba člun. A když to chci vypnout, tak to jednoduše zmáčknu a vypnu. Malinká věc. Paráda, to je dobrá věc. Proti nenechavým českým ručičkám. Tak. Je to tak, no. Jasně, tohle to je ten alarm, který jde přidělat na stojan. To už jsem ukazoval v jednom videu. Vlastně rozdíl mezi tímto alarmem a tímto optickým je, že tento hlídá pohyb osob v okruhu až 6 metrů a tento detekuje otřesy, to znamená, nejde vidět. Může být schovaný někde třeba v batohu. Jasně. A v okamžiku, kdy mi s tím někdo pohne, tak ten signál vysílá na příposlech. Super, super. Všechno tady jde u vás koupit na stánku. Všechno tady máme. Běží tady nějaká akce nebo něco takového. Máme taky nějakou malinkou slevičku. Paráda. Dáme vám pěkný dárek. A ještě, co jsem chtěl říct těm výrobkům, i když vyvíjím další a další věci, tak všechno je vždycky kompatibilní. To znamená, všechno jde spárovat se vším. Příposlech může ovládat světla, hlásiče můžou hlásit na příposlech, alarmy. Všechno se dá vlastně párovat. Ještě k tomu světlu FL6+, dali jsme tam to plusko do toho názvu, protože co po nás rybáři chtěli, aby i toto světlo umělo noční poziční světlo, takže já si tady třikrát stlačím tlačítko a slabě se mi rozsvítí bílé letky. Tak to na jedno nabití s tímto svitem to vydrží nepřetržitě svítit až 3 týdny, ale přitom je zachována plně ta funkce, která tam byla, to znamená ovládám příposlechem, po záběru se mi rozsvítí, zase všechno komunikuje se vším. Paráda, paráda, super. Takže přátelé, tohle je stánek Flakarp, pan Flajzar. Jsme teďka v hale číslo 3 pod C-čkem hnedka u vstupu. Děkuji vám moc. Díky moc. Díky. A je tady pro vás připravená i nějaká drobná sleva. Koupíte to tady určitě výhodnic, tak přijďte, je to tady hnedka vedle v občerstvení a hnedka u vstupu. Přátelé, všimnul jsem si tady ještě takový novinky. Už Flakarp dělá větší kufr, takže se vám tam vejde i příslušenství, jako jsou otřesový senzory, lampa, 4 hlásiče nebo 3 hlásiče a optický senzor, takže už máte všechno kompaktně v jednom kufříku. Jo, tady jsou ty otřesový senzory, F3, to je bez příposlechu, tuším hlásič, je to tak. Tady jsou čelovky, jasně, super, jo. No přátelé, a to byl stánek Flakarp. Mám ty hlásiče, můžete je u mě vidět na kanále. No a já jdu teďka najít zbytek naší družiny. Ty budou někde už rádla. Hoši a holky, hele, Michal Vondráček, toho znáte ode mě taky z videa.
Teďka tady asi někde na parkovišti našel nějaký pruty, který nikdo nechtěl, jinak Splash Bite. Řekni, co jsi tam dělal, jsi s tím někoho šťoural, nebo jak to mám pochopit tohle? Zkoušeli jsme, jak olovo zapadne hluboko do hlíny. Jo. Ne, každý den od 1 do 3 tady na parkovišti, naproti hale 7, je možnost vyzkoušet ukrajinský pruty Orient a od Foxe Horizont X6, 12-stopej prut. To je perfektní akci to má, takže kdo chcete a pojedete na Fort Fishing, tak od 1 do 3 možnost vyzkoušení tamé na parkovišti. Paráda, paráda. Děkujeme moc. Zdarec, ať se daří. Ahoj. Tak já nevím, kde jsou. Jo, kluci a holky, hele. Dal jsem si jedno zdravotní a teďka musíme najít zbytek naší skupiny. Jsem tady se Zamlikem. Zamávej. Musíme najít zbytek. Takže ty ale musíš taky mávat. Jo, já mávám. Ahoj. Musíme najít zbytek, aby nás měl kdo odvízt domů. Ty si už neodjeli. Vůbec nevím, kde jsou. Kam zmizeli, ale. Ale čum na to. Method Feeder je tady. Hoši se chtějí fotit. A museli si uklidit, jako. Já tam mám jít a tak jo, hele. Nedávej, já mám tady telefon. Jo, ty máš jiný, dobře. Proběhly nějaký zdravice s hochama z Method Feederu a my jdeme zase hledat. Nemůžeme najít Tomáše, nikdo nebere telefon, Karel taky nebere telefon. Tomáš má sice maskáčovou bundu, ale těch tady je spousta. Mates má bílou. A já si úplně nejsem jistý. Mates má bílou. Jo, Mates má bílou bundu. Hledej Matesovu bílou. Jo. Hledat. Karel je červený, Mates je bílej. Karpras, če. Starbites tady je, Migbites tady je. Cenovky. Už tady mají cenovky, tady jsme byli na začátku, hele. Takže jsou to ty betonový olůvka. 45 korun, ty vole, to je jak normální olůvko, dobrý, no, tohle je píseň budoucnosti asi, no. Jinak jsem slyšel, že prej tyhle ty betonový olůvka jdou nadipovat, že jo? Jo. Vidím dobře. 90? Já nevím. 90 asi. Jo. Eco Sinkers. 80. To je betonový. Tak já nevím teda, kam se nám schovali hoši. Hoši asi někde jako vášnivě nakupujou. Tomáš ten prostě, vole. Když vidíš někoho s hodně taškama, tak to je Tomáš. Tomáš bude někdo s hodně taškama. Co tady máme ještě? Tady ty loďky, no, tak jako boatman, no. Já to teda neznám. Obrovský lodě, viď, oproti té naší Číně. Obrovský. Big. No to jo, no. Veliký lodě. Bad Carps to vůbec neznám. Tady u kluků jsme už byli. A no, musíme, hele, my se tady ponoříme do davu. Najdeme kluky a měli bychom už je taky domů, sakra. Ale rozhodně letos tady je co k vidění, přátelé. Hele. Už jsme hochy našli, hoši jsou v delfinu. Hoši, tyjo, my vás hledáme. Neberete, vy nám neberete telefony, ty vole, nikdo. Co pak to máš, Tomášku? Do konce júna, júla je to až. Jo, vole, to vypadá jak růžový dildo, vole. Co tady mají pěknýho teda? Tomáš si tady vybral prut na slunce. Prut na slunce, to mě chtěl Tomáš ukázat, no. Na co budeme letos chytat slunce? Počkej. Tak se tady mrknem.
co tady je pěknýho, delfín, jo. Čeče, delfín. Nový kamo, to jsme si ukazovali. Ty vole, nějaký babskej oblek, hele. Oblek pro holky. Čili tady všichni vášnivě konverzujou. Navijáky, hele. Ale tohle, hoši, kluci a holky, tohle to je teda... To je extra ňuňo. Pruty na dírky, u delfinu, pecka. Ale já jsem se chtěl jít podívat na suncový pruty, protože Tomáš... Počkej. Tomáš mě říkal, že tady jsou nějaký suncařský pruty, který my bychom si měli koupit. Já teda nějaký jednodíl. Ten jak říkal Tom, ne, tohle? Něco takovýho, on říkal jednodíl, 170 jednodíl. To je tohle. Monster. 170, to není 170. Evidentně. A nebo nemám já 170. Ne, to není 170, ale jednodíl to je. To jo, tak jestli to třeba se nesplet. Asi to nejsou to jiný. To má 2,1, dvoustovka. 200 gramů. Jako pěkný proutky, pěkný. Ono třeba se to prodalo taky už. Je to možný. Delfin stánek není vůbec malej. Carpson bite, hele. To mi něco říká tohleto. Dobré člověče to? To je taky nějaký kladivo na čarodějnice. Pořádný kladivo. 5 až 200. Hoši tam vášnivě diskutujou. Nakupujou asi něco od delfínu, no. Počkej, já ho tam jdu vyškubnout, Tomáše. Jdu se podívat, co tam má. Jo, je koberec v novém vzoru. Tak co jste tady objevili? Co jste objevili? Soutěž, musíme. Jaká soutěž? Soutěžíme. Zmivardy, teda zmivardy, pardon, s delfinem nástrahy. Soutěž? No. Musíš něco chytit, dáš hashtag nebo co? Musíš na tohle něco chytit, dáš hashtag? Nebo delfinu. No. Jo, asi jsi vybral růžový, jo? No. No dobře, no. Pojď nám ukázat ten prut, na který budeme chytat ty sunce. Dobře. No musí ho nejdřív jako... Oni ho nemají. Musí začít prodávat. Budou, na skladní. Budou ho mít až pětně. My jsme ho právě nenašli. Jej, Tomáš má baťuže Carpras, jo. Proč ho má obrácený? Má otočenou značku, jo. Ale to bude pravděpodobně nějaká novinka, ten prut. My jsme tady přešli ty novinky. Tak to jo. A název je Armageddon. Armageddon. Ty vole, fakt Armageddon. Na to budeme chytat letos sumce. No když si to koupíme takto? 1,7. Kraťoučkej, v jednom kuse. Co to? Až v květnu bude. Až v květnu. To je dobrý, hlavně do června by byly. To svítí, ta špička. To tam není, je, no. No a když to nás, on to není nasvícený. Jo, je to vidět, no. Ty vole, svítící špička. Hele, ale počkej. To má přepravní. Tady není keramika. No, protože to je přepravní a to se rozbilo. Ty vole, tady chybí keramika ve vočku, škoda. A cenovka něco okolo tisícovky. Něco kolem tisícovky, jinak teda, to je dobrá cena. A teď mě tady jako zaujali muškařský pruty od delfinu, hele. Nekecej, oni už se dali i na muškařinu. Je se na té reaktorka, ale obstruje. Taky dobrý věc. Že by si říkal na mušku na opaťáku. Ne, na řeku. Ale tohle bude na pstroužky. No to ty nemáš tohle, víš? To je hodně jemňoučký tohle. Ty jo, nádherně, ale udělaný. To spíš to vybral tady. Počkej, já to tady zabudnu zpátky. Co to je? To je na rotačky. Ty vole, to je karbo masakr. Heureka. Tohle je nějaký tvrdý, ale. Je tvrdší trošku. Rotačky, gumy. Jo. Vybral jsi něco?
Koukáš? Ne, koukám. Proutečky, No, takže máme vybráno, no. Ne, musíme počkat, až, budu naskladněný. Jo, jo. Takže stánek Delfin. Pořádnej stánek taky. Ježi, kluci a holky, hele. Ještě na závěr. Tomáš tady objevil trenažer, jinak rybářský svaz, jo. Tomáš tady objevil trenažer. Něco obrovského. To největší, co tam máte. Trenažer zdolávání ryby. Ty vole, to jsme viděli u Neše, tohleto na For Fishingu 2020. Co je, to už ti bere, ne? To je jízda. Tomáš má rád tyhle ty bejkárny prostě. To mě nedej se. Já se ti dobahne. Vyhrál jsi. Už jsi si plagát. Tomáš, ty vole, Tomáš je baví takovýhle bejkárny, hergot. Jsi si cenu tohle vyhrál. Cena útěchy. To jsi vyhrál, jo? Plakal. Pěkný, pěkný. Nadšení. Jaký jsou první dojmy? Je to jiný než kapr. No hele, jsme všichni, pozbírali jsme se, 3 hodiny, myslím, že ve 4 zavíraj, no a my najdeme auto a valíme domů. Takže přátelé, tohle to byl For Fishing 2023, zdraví vás Kubák, Petru vzdar a nezapomeň tady někde dole like, odběr, nezapomeň na odběr, ať nepřijdeš o žádný další rybářský video. A můžeš dát i díky tady někde dole a poděkovat svýmu autorovi. Petru vzdar, mějte se krásně a kdo jdete na For Fishing, tak si ho ještě užijte. My valíme domů. Ahoj. My to nebereme hákem, rybaříme s Kubákem. Kdybychom s ním náhodou nerybařili, tak bychom se asi unudili. Když se někdy ztracen nevadí, je tu Kuba a ten mi vždy poradí. Když si procházím rybářskou krizí, vše je najednou tak cizí. Vždycky mi na ústech úsměv naladí, nejde v tom o žádné excesy. Jen po stopách a průjdeme si. Někdy to jde hůř a jindy hladce, hlavně teda kolem Hradce. Návnady a pruty berem si. My to neberem hákem, rybaříme s Kubákem. A kdybychom s ním náhodou nerybařili, tak bychom se asi unudili. Vyrážím do hlubin tajemných českých vod, protože s Kubou všechno bude 100 pro ok. Už
za míň, nežli za chvil pár uslyšíme. Petru vzda, sleduju jeho kanál víc než rok, teda sedu. A když už co dělat fakt není, kouknu na recenze vybavení, na revíry, návnady, či kde sedět u vody. Díky ti za typu sdílení, my to neberem hákem, rybaříme s Kubákem. A kdybychom s ní náhodou nerybařili, tak bychom se asi unavili.